Dobrý, takže proč jsem vlastně připravil to video, nebo proč jsem chtěl mluvit dneska o té bublině? Protože ono, když je trh v extrému, tak se samozřejmě začne o tom hodně psát a přilákává to nový lidi. A je to ještě pořád stejný. Za tu dobu, co jsem na burze, tak je vlastně ten model naprosto identický. Pořád stejný a je úplně jedno, jestli teď jako máte nějaký sítě, nebo jsou lidi takový, no makový. Protože ta mentalita těch lidí prostě naprosto identická vlastně v každém pohybu. Jo. Prostě pořád stejný. Jo. Když se podíváme na tady, na, dejte mi ještě tady, najdeme blikátko. Počkej, že je blikátko, kreslítko. Tak, tady je blikátko, kreslítko. Pak tě mám blikátko, kreslítko. Tady, jo. Dobrý. Tak a tím básnice říci, tak tohle je cyklus trhu plus minus, který se pořád opakuje. A nikde není napsáno, jak dlouho bude trvat tohleto, jak dlouho bude trvat tohleto a tohle a tohle. Jo. Takže je to taky jako graficky nebo všeobecně řečeno, ten model je takovejhle a v každém trendu se to dá najít, samozřejmě, jestli jedete minuty nebo jedete daily, weekly, ale všeobecně takhle jedou trendy a vůbec systém jakýkoliv trhu. A tohleto je akumulace, tady ta fáze, pak je uptrend, distribuce a downtrend. Jo. A ono samozřejmě to má nějaký vlny, má to nějaký vlny a teď se můžeme dohadovat, jak to má vypadat přesně. A jsou na to nějaký jako schémata, který si můžeme říkat, prostě, že tady vlastně může být nějaká vlna na to a tadyhle prostě takhle, na tady tohleto a tohleto. Ale z globálu to platí tak, že prostě máte nějakou, že je to nezájem, období nezájem, uptrend, kde to samozřejmě všichni chtějí, distribuce downtrend. Jo. A ta mentalita toho davu je pořád identická, pořád stejná. A je fakt jedno, co na tom je. Jo. A tady v téhle fázi je nikdo o to neví zájem, nebaví se o tom moc mezi lidma, nepíše se o tom ve zprávách, nikdo o tom jako prostě nedozvíte se o tom. Není to takové, není to prostě in, nikoho to nezajímá. Není to, jo, není to mainstream akce. Jo. Prostě je to nezájem. A pak se v nějaký fázi ten trh zvedne a to furt není nějak extra jako sledovaný médiama, furt se na to nikdo moc jako nechytá, není to prostě pořád jako retailová akce, samozřejmě pár lidí, kteří se v tom pohybují, tak tohle to už jako jsou nastartovaný, že to chtějí jet. Jo, vidíte, že to jde nahoru, vidíte, že se jim to portfolio nějak zvedá, takže už jsou happy. A ono postupně, že samozřejmě tady budou asi nějaký vlny, které se prostě můžeme rozvádět, nějaký jako teorii. Ale prostě jede to v nějaký fázi nahoru. A teď prostě jedou, prostě nějak, jo. A může to přejít prostě ve fázi fakt jako úplně crazy bubliny, jo, stylem, že prostě si najednou utrhnou a prostě letí, prostě letí střemhlav, nebo střemhlav asi ne, ale prostě nahoru. Letí nahoru a vypadá to, že prostě nikdy jako nebude korekce, jo. A prostě čím delší time frame je, tak tím je to jako celkem jako viditelnější, že máte prostě na výkly, to prostě jde furt nahoru a měsíční prostě jdou nahoru a nahoru a nahoru. A extrémní růst. A pak v nějaký fázi může to přijít jako model, že bude distribuce a ono i z pohledu psychologie toho davu by to tak mělo být. Jo? A je to celkem jedno, jestli je to jako velký time frame, malý time frame, jo? Ale v té distribuci je ten model jako ideální verze, že se prostě nabírá ještě nějak likvidita, takže se ještě chodí jakoby nad to. Jo, takže není to úplně samozřejmě jako nějaký flat a že to prostě jde dolů. Většinou to nebejvá model, že jedou nahoru a prostě pak jdou dolů. To většinou ten model nebejvá. Většinou to bejvá tak, že prostě nabírá se jako likvidita ze spoda a pak se jde ještě nahoru a znova se nad nějaká naděje a znova, jo, a takhle. A furt se jede prostě tady ten model, až to prostě přijde jako takováhle verze. Jo. A nejdřív běžně velikánská raketa a strašná je fičák,
Jo, a pak je takovýhle model nějaký návratu. Jo, a pak se vlastně, jako to je vlastně nějaká naděje, že to bylo jenom návrat, že tohle prostě byla jenom korekce nějaká silná. Jo, a vlastně, a takže se vrátí jakoby nahoru, tam spousta lidí říká, hele, dobrý, OK, to byl nákup, v pohodě, a pak se rozjede ten downtrend, jo. A když se podíváme na nějaký kratší time frame, a půjdeme teď aktuálně třeba na ropu, jen tak jako na ukázku, tím místo tohohle toho a půjdeme na nějaký malý time frame, dáme ropu, CL-ko, a tady dáme CL a nejdřív jako daily, prostě tady jako celkem jako nemusí člověk jako moc jako hledat nějakou myšlenku, že to je v shortu, prostě to je utržení ze řetězu, tak to prostě jede někam nahoru. A když dáme intraday, tak tenhle model se dá prostě replikovat pak jako na každý time frame. Tady to bylo docela dobře vidět. Když dáme intraday, budeme na intraday. Ten intraday je celkem jako dobře vidět. Tady co předvedli. Ten ve čtvrtek. Jo, tenhle ten model, jo. Že máme nějakou fázi rotace, jo, to je celkem jedno, prostě rotace. Ten trh nějak rotuje, dělá nějakou rotaci a celkem jako běžná praxe je, že ten trh si prostě chodí ještě podlou té rotace. Jo, takže je nějaká rotace, takže jdeme do strany a ten trh prostě má tendenci prostě vybírat likviditu, prostě chodit pod tulou. Jo, a celkem normálně tam vidíte takový ten jednoduchý pattern, jo, takový jako nic jako geniálního. Jo, jsou tady ty tři. A psychologie tohohle toho je replikovatelná na každém timeframeu. A to je to, že vlastně ten trh tadyhle je v nějaký rotaci, dochází nějaký support a od toho supportu bychom mohli jít up. A je tam nějaká obrtová formace, takže spousta lidí jako má tendenci už jako uvěřit tomu, že ten trh půjde nahoru, což samozřejmě může. Ale celkem jako běžná praxe je, že ten trh prostě půjde ještě jednou pod tuhle tulou a ještě jednou pod tulou. A tohleto v nějakým, když je tam spousta lidí, kteří půjdou obchodovat tenhle time frame. Tak prostě tohle znamená stop loss, tady to. A tohle znamená i stop loss, že jo? Protože spousta lidí bude dávat stop loss pod tuhle tu low. Tím vzniká likvidita a tím si proto dobrý zajít, jo? Takže tím je dobrý si zajít pro ten stop loss. Tady znova pin bar, že jo? Spousta retailů se chytá na pin bar, super longová svíce. OK, long na této svíci. A někdo dává na close, někdo na něco čeká, prostě, ale celkem normálně se dává na této svíci obratový long. Stop loss se dává po to a prostě jde se po to a znova to vykopnou. A pak je to zase, co většina retailů jako nechce akceptovat, nechce udělat, a celkem z pochopitelných důvodů, protože jsou velký stop lossy. A to je to, že vlastně ve finále může přijít to Včko obrovský, jo, že prostě udělají strašnou raketu. Jo, a jenom se roztáhne volatilita a spousta retailů se prostě nechytne, protože tady nebude ten očekávaný pullback. Jo. A jak nemá ten očekávaný pullback, tak prostě spousta lidí čeká na ten pullback. Jo. Spousta lidí chce ten pullback, chce prostě se vrátit, takže oni vystřelí nahoru a teď čeká na pullback. Že jo. A tady samozřejmě ta verze může být jakákoliv, tadyhle od toho třetího doteku, třetí, čtvrtý dotek. A ono často u těch low potom se vybere ta likvidita. Tak bývají ty gapy, že jo? Bývají ty 1, 2, 3 gapy. Jo, a už to bude gap tady takhle dolů, že jo? Takže tady máme shortový gap. Jo? Tady svíčka, tady ta modrá zavírá nad tím low, tohoto gapu. A to je taková vlaštovka, že možná by mohlo prostě přijít long tadyhle. Jo? Ale je to potom, co vám vlastně několikrát vyberou likviditu. Tady vykopnou low týhletý range. Tohle to je taky likvidita, že jo? Ten pin bar je jako dobrý na to vykopnout, to tady to. Že když máte pin bar na low, na high, v jakýmkoliv timeframeu, tak je docela dobrý uvažovat o tom, že ten trh si proto ještě půjde a jednou a dvakrát a třikrát.
a počítat s tím, že ten trh se bude chtít udělat. Jo. A to samý na high, když prostě budeme na high a ten trh čím menší ten frame to bude, tak tím tam ta rotace prostě bude jako signifikantnější. Jo, že často i když to bude na té minutě a oni udělají jakoby pohyb dolů, tak stejně ještě se vrátí a znova a znova a znova a budou prostě odrbávat ty high, než udělají finální prostě nějaký pád dolů. Jo. A že i v tom malém, i v tom mikropásmu, malým pásmu prostě můžeme jako hledat a vidět prostě nějaký jako akumulace, uptrend, distribuce, downtrend. Jo. Hodně dobrý na tohle to, pokud to chcete jako trošku ještě rozebrat, tak je Wyckoff. Takže dívat se na Wyckoffa. On ten Wyckoff, to je taková jako zlepšenina, nebo zlepšenina, možná nevím, zlepšenina, ale je to taková jako upgrade toho Charlesa Dowa, že jo, ta Dow teorie, klasický vyšší high, vyšší low. Tak ten Wyckoff tam prostě k tomu do toho vyšší high, vyšší low dává právě ještě tady ty odrbávání, ty low. A ten trh vlastně často jako i po těch, to je nějaký 1900 třeba, jo, ten Wyckoff, jo, 1900 až 1930, to je něco takového. A když to chcete nějak jako pobrat tak a dívat, tak a dáte do toho ty Wyckoffovy akumulace, Wyckoff distribuce, tak to jsou docela jako dobrý modely do dneška. Ten trh prostě má tak takovou tendenci to dělat. A je to vlastně postaví na psychologii, není to jako nějaká extra genialita, ale prostě takhle ten trh to často dělá, nabírání ty likvidity tímhletím stylem přes ten model toho několikanásobního nabírání likvidity z obou stran. A když půjdeme na daily, vlastně co je vlastně myšlenka bubliny nebo nějakého extrémního pohybu? Proč se vlastně o tom mluví, že to je bublina, nebo že jestli bude bublina, a nebo jestli bude jako nějaký crazy pohyb. Jo. Když se podíváte na ten Bitcoin a samozřejmě k tomu přidružených mnoho kryptoměn, ne všechny, samozřejmě ne všechny jsou zase na zpátek. Jo, samozřejmě Ethereum není na high, jo, Solana není na high, jo, a další prostě ty velký krypta nejsou na all time high, ale Bitcoin tam je. A teď se zase můžeme říkat ty důvody prostě fundamentální, proč, protože ETFka, protože whatever, jo, prostě zase, prostě najdeme si nějaký příběh, vždycky je nějaký příběh, proč by něco, jo. Že to je hrozně zajímavý, prostě když ten trh prostě udělá nějaký pohyb, tak prostě přijde spousta článků, spousta ekonomů, spousta analytiků a začnou říkat prostě, no jasně, ono to spadlo, protože, jo, ono to má prostě teď důvod, protože tohle a tohle. Jo. A lidi chtějí slyšet ten důvod, proč ten Bitcoin má jít nahoru, proč ten Bitcoin má jít dolů. Jo, a teď zatím hledají prostě a teď jako mají tu svoji teorii, jo, která nemusí být jako špatná, jo, může to být, samozřejmě všichni ví, jo, všichni, to je celá planeta ví, že prostě bude nějaký halving a prostě ten trh má u toho halvingu prostě nějakou tendenci trendu. A teď se prostě vidíte historicky, že tak bylo. A takže to může být třeba nějaká jako verze, proč by zrovna ještě měl to pokračovat. A nebere se to jako bublina, nebo spousta lidí to nebere jako prostě nějaký jako crazy uptrend. Jo, a třeba srovnávají ty vlny právě tady, jako že se díváte na ty extrémní pohyby, tak vlastně srovnáváte tenhle ten extrém tady, jo, a teď máte extrém tady a teď si říkáte, nebo někdo říká prostě OK, mohli být prostě tam a teď se dělají různé teorie, nějaký jako a může to být teda nějaký fundament, takže dáte fundament, jo, a teď dáte Čína, ne Amerika, tohle tamhle Rusko a tamhle ETFko a tamhle BlackRock a tamhle tohle. A hledáte jako důvod, jako proč, jo, a proč by to mělo být, jo. A neříkám, že to musí být jako úplně debilní, ale to není ten hlavní princip, jako co byste měli sledovat, pokud to chcete prodávat relativně dobře, kupovat dobře a prodávat dobře ten trh, jakýkoliv. Jako, to, jako, samozřejmě, jako pokud člověk je investorský model, jo, tak si to chce justifikovat právě nějakým příběhem. Že jo? Takže prostě, když jako kupuje biznesy, protože ty biznesy s nimi mají nějaký management, ty biznesy mají zatím nějaký příběh, jsou v nějakém sektoru, jsou v nějakém oboru, tak spousta lidí to věří, jako že to půjde ještě jako někam. A já se to ještě budu vracet tomuhle tomu, jo, ale když si dáme.
možná ještě větší crazy teď aktuálně. A tak je Nvidia. A ta Nvidia, a zase můžeme prostě najít jako nějaké jako myšlenku, proč by Nvidia prostě měla letět nahoru. A zase si můžeme říct, prostě zase hledat ten fundament, jo, a proč jako ta Nvidia by mohla jít, jo. A teď otázka je, jako čemu věříte, jo. Jestli to je, jestli říkáte, dobře, tak mají nějaký vysoký P/E ratio ve srovnání třeba s nějakou jinou společností, která nejen třeba s Metou nebo s Facebookem, no taky prostě samozřejmě jako docela technologické firmy, že, který tlačí vlastně trhy nahoru hodně. A nebo to porovnáváte jako s jinýma firmama z toho sektoru té umělé inteligence. A teď všichni jako samozřejmě vidíte umělá inteligence a dělají karty a teď samozřejmě Nvidia je miláček trhu. A Nvidia samozřejmě má k tomu i ten fundament, má k tomu jako tu justifikaci toho makra, takže jako ten příběh se dá celkem jako relativně dobře obhájit, proč by ta akcie, i když je předražená jako kráva, mohla jít prostě kamkoliv, jo. A jako do nebe, jo. A spousta lidí tomu věří a kupují i v této tý jako bambulárně prostě kupují, protože si říká jako dobře, tak i když skoriguje, tak ta Nvidia prostě je v takovém sektoru a v takový, a teď všichni okolo sebe vidíme tu umělou inteligenci a všichni prostě jsou jako na to najetý, že jo, AIčko, prostě a super AI roboti, jo. Jo, a prostě chtějí se chytnout toho trendu. A jo, jako ano, jako je reálný, že ta akcie prostě někam ještě prostě bude pokračovat. A tohle to, jako když se podíváte na Nvidia a vrátíte se prostě mnoho let zpět a podíváte se na Nasdaq, jo, a půjdete na Nasdaq v roce 2000. A kdy tam byl prostě 1999, 2000, tak to bylo dost podobný. Jo. A tenkrát samozřejmě to bylo tak, že vlastně cokoliv mělo .com, takže jakákoliv prostě firma, která měla napsáno prostě .com, jo, takže mnoho firm se dokonce přejmenovávalo, aby prostě měli .com, tak prostě bylo k neudržení. Jo. A prostě ty trhy prostě byly úplně jako totálně crazy. Jako. Jo, a všechno, co smrdělo internetem tenkrát, všechno, co prostě mělo nějaký jako nádech internetu, tak šlo prostě nahoru. Jo. Úplně totálně vyblblý, prostě úplně crazy. Jo. A tenkrát jako říkal Buffett, a to se mu povedlo, že to je debilní a že se prostě nebude zapojovat do technologických nesmyslů. A že to nemá prostě, že to nemá tu valuaci a prostě to kupa nebude, jo. Takže to spousta lidí říkalo, prostě je to starý debil, jako a je to prostě dědek a už je za Zenitem a už je jako blbost, jako a prostě ne, jako blbost, musíš kupovat, že jo, a jako spousta lidí jako mu to vyčítalo. A samozřejmě přišel velký pád, přišel meltdown toho Nasdaqu. Spousta firem prostě šla z extrému, já si teďka vzpomínám, Yahoo šlo z nějakých 20 na 240, jo, během roku. Jo. A takové firmy tam bylo mraky. Jo. Jo, že jdete prostě o stovky, tisíce procent. Jako tam, a takových firm bylo hodně. Jako. Fakt, co smrdělo prostě internetem, počítačem, tak prostě bylo podobná myšlenka jako ta Nvidia. Jo. A taky tam byly obrovský P/E ratio a taky to nebylo to justifikovaný prostě jako ziskem. Jo, a bylo to v oboru, který tenkrát prostě byl jako, že hele, ty vole, prostě internet, nový svět, vole, prostě úplně raketa. Jo, dneska to je samozřejmě, internet si říká, to je čistý zubů, že jo, každý máme internet, dneska to je v mobile, že jo, prostě úplně jako internet, ty vole, prostě to je prostě normálka, že internet, klasika, že jo, všichni to mají, ty vole, jako jasný, rozjetý jako kráva, obor jako prase, miliardy, že jo, jasně. Jasný. A to AIčko taky tak prostě může být a bude to tak, jo. Že prostě já nevím, budou roboti a bude já nevím co, jo. Všechno, co všechno vymyslí. A to jako nepotřebujeme nějak moc komentovat ten příběh, jo. Že spousta jako chytrých lidí, kteří jsou a můžou vám komentovat příběh prostě umělé inteligence a co dokáže a co prostě může být jako ta výhoda použití, jo, a jaký joby se vynahradí a samozřejmě dá se na tom jako vydělat. Jenže už jako tohleto už jsem jako viděl xkrát, jo. Že máte jako obrovský bull market, vystřelí to nahoru a tyhle ty crazy, crazy bull markety už jsem jako zažil xkrát, jo. Ať už to je v kryptech, ať už to je tady, ať už to je v technologických společnostech, ať už to je v marihuaně, jo. Svýho času prostě byla marihuana, jo. Marihuanový akcie. Rakety, prostě úplně jako neuvěřitelný růsty, jo. Když prostě se
tak jako ta legislativa postupně začala jako rozjíždět, a že se začala legalizovat marihuana. A nejenom na lékařský účely, ale ještě normální klasika, prostě Amsterdam. A v Kanadě samozřejmě prostě jsou jako velikánský plantáže, a prostě je to prostě pro ně obrovský biznis, že jo, v Americe prostě většina států, já to nesleduju, nejsem na to jaký odborník, ale držel jsem marihuaný akcie, chvíli jsem tě zabýval. A jako taky tam byl prostě nádech bull marketu obrovskýho, byl tam nádech toho, že to vlastně všichni chtějí, a najednou jako a miliony důvodů, proč by ta marihuana prostě měla být prostě super, a teď prostě ten příběh proč. Jo. A teď se samozřejmě nebavím o žádném hulení, když se bavím o tom, že se to prostě dalo použít různý neurologické nemoci, jo, dalo se to prostě používat do výroby, dalo se to používat prostě na milion věcí, jo. Zase nejsou odborník na marihuanu. Jo. Ale mělo to nějaký svůj, jako svůj myšlenku. Jo. Další Tesla, svýho času Tesla, prostě raketa, že jo, miláček trhu, úplně jako neuvěřitelný. Jo. A kdo prostě neměl Teslu, kdo neměl Teslu, tak prostě byl jako za Zenitem, jo, že jo, myslím akciově, jo, že prostě Tesla a jede prostě crazy, crazy, crazy. A samozřejmě, prostě raketa jako kráva, obrovský pohyby, obrovský bull market, prostě raketa, jo, a tak tohleto, tady v těchto těch prostě crazy pohybech, v těchto těch crazy pohybech, tak jako, to nemusíte jako si pamatovat tady to, ale to je prostě úplně stoprocentní, na milion procent. Tadyhle prostě se o Tesle psalo každý den. Tadyhle se o Tesle psalo každý den, jo, tadyhle. Jo, a teď a zase příběh. Příběh, proč ta Tesla je dobrá, proč byste ji měli kupovat, a prostě přebíhá. Jo, a přebíhá Teslu, přebíhá Toyotu v kapitalizaci, jo. A co říkáte, ty vole, to je přece úplná blbost, ty vole. Jako úplně, úplně crazy, ty vole. Jako prostě, a když pominu jako elektrický auto jako takový, že to je prostě naprostá blbost. Ale to je jedno, prostě má nějaký názor, jo. Tak prostě, když si vezmete, jakou to má prodejní síť, jo, kolik je na světě, kolik mají servisů, kolik mají prodejní sítě, jo. Jaký měli fundamenty, jo, kolik vydělávali, jo. I když jdete po těch makrech, tak to jako nebylo justifikovaný ten obrovský pohyb nahoru, jo. A předražený jako kráva, jo. A i jako logicky to prostě jako nedávalo úplně smysl, spolu fundamentu, jo. A pro někoho, ale pro někoho jo, pro někoho ten příběh byl takovej, že prostě je to nový svět, a nevím co, kdo nemá Teslu, tak je idiot, vole, prostě je to, jo, a svýho času prostě Američani prostě bylo úplně jako nový svět, jo, prostě jako jsou všichni zblblí do Apple, a každý Američan má Apple, a prostě telefon v Americe rovná se Apple, jo. To není telefon, jako je nějaká možnost jiná, prostě telefon rovná se Apple, jako. Jo, tak tohle prostě spousta Američanů to měla tak, že Tesla rovná se auto, jo, prostě úplně jako crazy. Jo, prostě nějakým stylem se vyvolala bambulárna, jo, a prostě jela se prostě crazy bambulárna, bylo to samozřejmě jako svýho času prostě samozřejmě výborný. A teď to postupně opadává, ta Tesla prostě je z té sedmičky, osmičky, té technologické společnosti, ten graf vypadá v podstatě jako nic moc, jo. Podobně jako Apple, taky to není úplně nějaký super graf, jo, když to srovnáme právě s tou NVIDIA třeba, nebo s Metou, nebo s Microsoftem, tak ty grafy vypadají jakoby jinak. A můžeme si říkat, jako, a jasně, můžete si najít příběh, jo, no jasně, ale zrovna prodeje Apple jsou takový a makový, a tamhle vole prodeje Facebooku, a tamhle prodeje Alphabetu jsou tohle, a proto je ta akce tamhle a tamhle, ty jako, to samozřejmě jako můžete, jo, ne, prostě jako hledat ten příběh, jako proč zrovna Tesla je tady, a proč ta Meta je tamhle, a Nvidia tamhle, jo. Jo, a teď jako když už to děje teďko, tak si říkáte, no ale to je prostě jako jasný, ne. Spousta lidí takhle má, jo, že vidíte ten graf teď, vidíte tu cenu a říkáte si, a spousta lidí neuvěří tomu, že to asi není úplně tak jako dobrý, jo, jako to bylo tady. Jo, jo a už to je takový, jako no, už to není jako, že to je úplně každý Američan, prostě si myslí, že to auto rovná se Tesla, jo, že Tesla je tak dobrá, jo, a Tesla zlevňuje, a Musk je magor, že jo, protože vyházel z lidi z Twitteru. A už jako cítí jakoby tu negativitu a něco jako okolo té Tesly jako negativná. A to je ale jenom si jako vybírají ty zprávy, jo, protože chtějí věřit té zprávy. Jo. A teď v tom, na ta Nvidia je podobná. Máme prostě Nvidia a teď jako
o té NVIDIA hledají jakoby ty pozdní zprávy, takže si přečtou, že zakladatelé géniu svoje karty taky a makový a že teď byla nová konference a vymysleli prostě nějaká, vymysleli ultra super kartu, tyhle, která je ještě úplně jako rychlá jako kráva, úplně neuvěřitelně. A tohle bylo a u té Tesly taky, ale u té Tesly taky tohle to u té Tesly bylo prostě, že to auto je takový a makový a že mají nový traky a tamhle to a roboti, vole, jako. Jo a to, ta bambulárna je prostě často jako stejná, že v té bambulárně ty zprávy jsou předhazované tím lidem prostě to, co ty lidi chtějí, to, co vyvolává tu bublinu, to crazy, tak ty lidi dostávají. A jako samozřejmě jako teď, když to vidím, no tak jasně, tak si prostě máte nějakou myšlenku a říkáte si, jako, jak asi reagují tady velký, jo, co tady asi dělají velký a to je zase jenom nějaká projevnost. A úplně stejně tady, když to letí nahoru, tadyhle, tak se říká, tak většina lidí nenapadne, že by velký tadyhle mohli prodávat, jo. Protože všechny zprávy jsou pozitivní, takže nenapadne je, že by, tohle, že by tyhle ty pohyby nahoru mohly být třeba high tea Tesly. A jede se ten model jakoby bubliny, jo, a většina lidí to prostě nemá. A zprávy a média chrlí do lidí v tuto chvíli, že Tesla prostě je nebe, ale prostě a i ty články, co čtete, tak budou justifikovat, proč je ta Tesla to nebe tady. Stejně jako máte pro tu NVIDIA, prostě tak máte úplně stejně pro tu NVIDIA prostě a budete mít oslavný články, proč ta NVIDIA prostě je jakoby aktuálně tam, kde je. A ještě samozřejmě, aniž bych to hledal, tak jsem někde viděl na Seznamu nějaký článek, který psal, já nevím, jako, já jsem čet jako odstavec a pak jsem to už nečet, jo. A na tom, co si bylo napsáno, byl to nějaký analytik nějaký tady brokerský firmy, není potřeba říkat kdo, jak já ani nevím, jak se ten člověk jmenoval, jo, ale bylo tam napsáno, v podstatě ten nadpis byl, vyplatí se ještě Nvidia kupovat. A ten první paragraf byl prostě, v podstatě justifikoval ten důvod, proč by Nvidia a se ještě mohla kupovat. A teď to rozebral, proč, jako, a ono to může být relevantní, jak informace. A může to být tak, že ta NVIDIA prostě by mohla ještě jít jako na 15, 2000, 8000, co já nevím, jako. A to z toho článku jako vyznívalo, že by to mohlo být. A může, jako, to nemusíme jako hodnotit, jestli je to blbost a jestli to PE ratio je takový a jestli ty opravdu ty prodeje toho jsou takový, že ta akcie musí být 20x předražená, než je reálná hodnota. To nemusíme řešit, jo, jako tohleto, jo, protože když vezmeme celou globální ekonomiku, tak celá globální ekonomika prostě je úplně blbost, jo, že bychom tady mohli dělat nějakou přednášku dvouhodinovou a dával bych vám jednu zprávu za druhou, které by vám snažil se ukázat, že prostě ta ekonomika je v prdeli, jo. Jo, že ten tisk peněz prostě a tlačení peněz a vyhazování peněz do prdele vlastně za něco, co vlastně je úplně k ničemu, je dlouhodobě cesta do pekel, jo. A teď otázka, věřím, nevěřím, chci to slyšet, nechci to slyšet, jo, jedu to, nejedu to. A za tu dobu, co dělám, tak už jsem xkrát viděl, že ten trh může jít jako úplně neuvěřitelně dlouho proti tomu, co si myslíte a proti tomu, co máte jako pohádku. Takže vy můžete mít jako fakt úplně super makra, prostě mít to načtený a prostě vědět úplně kompletně všechno. A vidět ty důvody, jak to, co dělá Fed, jak vypadají úrokové sazby, jak vypadají výnosy a všechno načtení o té ekonomice. A i jako to máte dobře, jo. A říkáte, ty vole, to prostě nemůže, ale jo, protože to jasně, nemůže, ale bude to mít nějaký dojezd, jo, třeba nějaký procenta to bude, ale to prostě spadne, jo. Jo, jako si myslí spousta lidí, že prostě to, že že to třeba spadne a myšlenka bude prostě, že to ESko spadne, jo, a akcie spadnou. Jo, a samozřejmě máme jako spousta lidí, kteří jsou chytrý fund manažeři, kteří jako sází na ten short prostě a ono to může vít, jo, může, ale bude to třeba půl roku, jo. A proti tomu je ta mašinérie toho Fedu a těch centrálních bank, který se snaží jakoby tomu zabránit, aby to byl nějaký jako těžký výplach. A teď zase můžeme říct ten příběh, proč, jako, že a nevím, že politika, že prostě budou volby,
A tudíž ty nechtějí prostě mít jako rozjebaný stock market, takže to nechtějí dát v nějakým obrovským mínusu. Takže udělají cokoliv, aby to prostě odevzdali nebo do těch voleb šli, že ten akciový trh prostě bude nějak, jo, jde plus mínus. A pak se asi můžeme říct, no a republikáni taky nebudou chtít, aby udělali tohle a tohleto. A je to jenom nějaký příběh, jo, který mu jako, dobrý, jo, věřím, nevěřím, jako. A takhle, když půjdeme na zlato, tak dáme tady místo toho zlato. Tak taky jo, dáme zlato a to taky jo. Vlastně když dáme to zlato a dáme tam tohle, tak zlato je full time high, že jo, to se jako nemusí bavit, jo. A teď si zase můžeme říct ten příběh, proč to zlato by mělo být takhle, jo. Tak schválně, jo. V roce 2008, tadyhle, jo. V roce 2008, tady ten model na zlatě. Tohle během 2006, 2006, 2007, tohle ten bull market, to bylo v akcích úplně stejný. Akcie i zlato stejný tohle, jo. Byly akcie, nebo akcie. Celý tohle ten pohyb nahoru v podstatě byly jako hypoteční krize, myšlenka, vezmu hypotéku, půjčím člověkovi 100 000 dolarů na barák a člověkovi, který vydělává, který může dávat prostě 500 dolarů měsíčně, tak mu půjčím 100 000 dolarů. Jakmile zaplatí z toho domu, z těch 100 tisíc, půjčím mu něco a on zaplatí 10 tisíc, tak já těch 10 tisíc beru jako novou ekvitu a na těch 10 tisíc mu půjčím další hypotéku. A teď prostě platím a jakmile splatím z té třetí hypotéky nebo z druhé hypotéky, zaplatím zase nějakou částku, tak se vezme zase ta malinká splacenost a to beru jako kolaterál pro další hypotéku. Tímhletím vlastně vytvářím jako nějaký prostě sněhový efekt, kde vlastně banky půjčovaly neuvěřitelné peníze vlastně úplně jako na debilitu. Takže nějaký mismanagement. A tohle to v podstatě celý ten pohyb nahoru v podstatě na akcích byl hodně podobný. A přitom, když se díval na tu ekonomiku, tak prostě říkal, tyhle, to je jako divně, že jo. A oni pomáhali tomu růstu samozřejmě snižováním sazeb, takže už se to v tom mluvilo, že ty nemovitosti jako bude průser, jo. No veřejně, jo, že už to jako, že bacha, jo. Ale prostě ten trh letěl furt nahoru, nahoru, nahoru. A ten Fed tomu pomáhal, tomu trhu snižováním sazeb, což vlastně pomáhalo tomu, že vlastně tohle letělo to nahoru. Takže nejenom jako, ne samozřejmě za to, ale akcie, prostě dolar dolů, akcie nahoru. Nebo dolar dolů a všechno nahoru, možná lepší řečeno. A pak prostě přišla nějaká, dejme tomu, prostě víme co, přišlo 2008, prostě trhy spadly a s tím, jak vypláchly akcie, tak vypláchlo zlato. A zajímavý je, že v této době, jak to vypláchlo tady, a šlo to jako drsně dolů, to zlato, prostě, který jako ten propad takovejhle vlastně nenastal hodně dlouho, stejně jako v akcích, tak ve zlatě. Tak v té době, když prostě byla ta krize v říjen, listopad 2008, tak lidi chtěli kupovat zlato. Jako byla obrovská poptávka po zlatě, ale nebyla nabídka. Prostě nebylo zlato. Nebylo. A teď čistě ekonomicky, když je poptávka jako hovado, prostě úplně chci to, úplně za jakoukoliv cenu, prostě to chci, protože cítím, že je průser, cítím, že ty akcie jdou do prdele, tak z těch akcí ty peníze prostě se dávají do něčeho. Dávají se do obligací a dávají se do zlata, dávají se do diamantů, dávají se do něčeho. Takže když zlato je do prdele, když jde u akcie do prdele, tak se to dává do těchto těch obligace, zlato, diamanty, popřípadě do peněžního trhu a popřípadě to může i dolaru. Ale prostě stahuje se to z těch rizikových aktiv. A dává se to jako do těch safe aktiv. Máte poptávku jako kráva, takže všichni to chtějí a cena stejně nejde nahoru. Jako nejde nahoru.
ekonomicky jako blbost, ne? Prostě úplně logická blbost, jako. A najednou prostě začne čistnout peníze, a jak začne čistnout peníze, tak prostě zlato v přímý korelaci s akciema letí nahoru jako kráva. Od roku 2008 to zlato korelovalo s bondama, takže zlato a bondy šly zhruba stejně, pořád. Zlato a bondy byly prostě braný jako safe haven, bezpečný přístav, pokud akcie do průseru dává se do zlata a do bondů. A naopak. No a tato korelace byla v podstatě 28 vymazaná a vlastně dneska už to je tak, že zlato v podstatě jede úplně stejně jako akcie, dá se říct. Jo. Ta korelace je dneska v podstatě akcie letěj, zlato letí. Jo. Samozřejmě, když je nějaký průser někde, nějaký zemětřesení, já nevím co, prostě nějaký takovýhle nesmysl, nebo teroristi, nebo jako hovadina, tak většinou to zlato prostě má silný pohyb nahoru. Větší než ty akcie, ale dlouhodobě jako ta korelace je celkem jako průhledná, že vlastně to je dost jako stejně. Jo. Ale jenom jako, že ekonomicky v podstatě máte nějakou jako myšlenku, která by měla být a na to se prostě úplně sere, protože tisnou peníze, tak vám to v podstatě říká, jako tisnu peníze, tím znehodnocuju měnu a tím v podstatě pomáhám jakoby levný peníze, kupuju akcie, kupuju vlastně všechno, kupuju byty, kupuju zlato, kupuje se všechno, protože máte levný peníze. A zlato vyjelo nahoru, když se podíváte, kolik jako jak je zlato, je tak pro zajímavost, kolik jako je cena, a když tomu dáte inflaci, každý den připočítáte nějakou inflaci, tak ty zlato rozhodně není jako úplně super jako investice. Vzhledem tomu, jak je manipulovaný, a prostě je manipulovaný, a si říká, kdo chce, co chce, zlato je manipulovaný jako hovado. Když se podíváte, kolik má jako centrální banky zlata, zase můžeme jít do nějaký prostě rezerv a bavit se o zlatě, ale to není myšlenka dneska. Jako co s tím, jo. Ale spousta lidí, já to za to mám taky, bavili, říkal jsem to, mám stříbro, jako, mám to jako nějakou formu investice, ale a teď samozřejmě jako dobrý, ale to jsem myslel, jako když to bylo v té bambulárně tady, když to bylo tady, tak jako logika mi říkala, tyjo, to zlato prostě tam musí jít na milion, tyjo, to musí prostě na 10 000, to musí úplně tyjo, vesmír, tyjo, ale zlato, jo. A nic, tyjo, jako, takže prostě máte úplně obrovský převis, úplně neuvěřitelný převis poptávky nad nabídkou. A ta cena je tak manipulovaná, že prostě se to ani nehne, tyjo, jako. A ani za to prostě nebylo to zlato, jo. A ty vole, tak když to není, tak jakmile jakýkoliv donesu, dám si dvakrát dražší cenu a se to teď koupí, jo. A no a pak to prostě jede a prostě někam jede jako jede cena a pak jedou a když se podíváte, tak ta jede až do nějaký verze, že už prostě jede crazy, až se dostane nějaký bubliny, takže když se na to díváte, jenom jako spolu grafu bez nějakého fundamentu a důvodu, který samozřejmě můžeme se najít, jo, že když půjdete za někým, kdo se zabývá zlatem, tak prostě vám řekne, jo, jasně, pamatuju přesně tu 2011, proč prostě to zlato tadyhle skorigovalo a teď se vymyslí ten příběh proč, protože nějaká nevím co, to hutě a banky a nevím co, to whatever, tyjo, jako. A budete mít zase příběh, jo. Ale když se podíváte na ten obrovský jako pohyb nahoru, a tak to je nějaký dejme tomu, v té týdenní graf, tak dejme tomu dva, tři měsíce růsty jako kráva do all time high aktuálně tady. A to samozřejmě mohla pokračovat jako bublina. Tohle má ten znak té bubliny, že vám každý týden prostě jdete, letíte. A ono to může prostě letět jako, a nevíte, kdy ta bublina skončí, to jako nevíte. Jenom to, že vlastně když najednou se začnou roztahovat, tak každý ten graf je stejný. Jestli tam dám Solanu, nebo tam dám zlato, nebo tam dám Ripple, nebo tam dám ropu, nebo tam dám Nvidia, nebo kakao, nebo pšenici, prostě vypadá to z obou stran, to vypadá často dost podobně, jo. Takže i ten obrat vypadá dost podobně, dole, když to letí, tak ten obrat prostě vypadá dost podobně jako pak ten růst. Ale nikde není napsáno, že to nebude ještě pokračovat, jo. Ale jenom je to takový předzvěst, když vám to letí v nějakým nesmyslu a začíná to dělat gapy, takže jsme v all time high na tom trhu a teď na tom all time high aktuálně tady, jako kdykoliv prostě může přijít nějaká jeba dolů, ta jeba bude skorigovaná a pokud to má být jakoby pokračování toho trendu,
tak by samozřejmě měli jako dobře udělat nějakou jebu, může to být nějaký fut, nějaký voje, prostě dobrý a rozjedeme se nahoru a jedou a rozjedou ten znova. Ale pokud začnou rotovat, začnou dělat nižší hál, nižší low, prostě nechce se jim nějak přes tohleto crazy, tak to může být vlaštovka, že hele, tyve, jako to by mohl být top, jo. Bez ohledu na to, jestli máte makra takový a přišel nový šéf Fedu a přišel tamhle sazby a tamhle udělali tohleto a teď už netiskneme, anebo tiskneme, vole, anebo tam je teror, anebo tam je, já nevím co, vole, jako. A je to, vždycky je to jenom jako myšlenka, předzvěst, že by to mohli ten trh, že má dost, jo. A teď, když půjdete sem na tohleto aktuálně, tak zase prostě bude příběh, jo. Zase bude příběh, že to zlato je na all time high a teď máte příběh, proč by to mělo být, jo. A teď přijde příběh, jo. Jako inflace a protože banky a protože, já nevím, vole, prostě a teď si a jasně, když se zaměřím na ten trh, najdu si nějaký zprávy, najdu si makra a teď prostě budeme chodit po tom a zase dáme prostě 10 zpráv. Proč by to zlato prostě mělo jít a jít a jít a jít, jo. A samozřejmě, když vám někdo prodává zlato, je to prodejce zlata, je to jeho biznis, tak prostě bude tvrdit, jakože to zlato je jako levný a mělo být jít a víc a víc. A může tam být různě ekonomický cykly, může tam být nějaký vlny, může tam nějaké sezonalita, může tam být jako co chce, jo. A může. A co třeba není úplně pitomý, bez ohledu na to, že jako vidíte nějaký čáry máry, tak je sezonalita. A ta sezonalita jako dává nějaký model toho, kam by ten, že už by třeba mohl být ten top, anebo ten obrat toho trhu. A na tu sezonalitu jsem se chtěl podívat, ale dneska s tím počítačem, tyhle, to jako není úplně ideální verze, protože jsem přesně přidal nějaký graf na tu sezonalitu, ukázal vám sezonalitu, ale místo tady, tyhle, jsem vešel 2,5 hodiny počítač, tyhle, takže to ukážu příště. Ale já jsem se zatím mluvil už xkrát, takže to máte na Facebooku a určitě najdete někde v těch streamech ještě nějaký 2-3 roky zpátky o té sezonalitě. Ale sezonalita v podstatě je to, že ten trh má, každý trh má svoji nějakou sezónní tendenci. A ten důvod vlastně té sezónní tendence zase můžete hrát, si můžete říkat, to je mumbo jumbo, vole, to je blbost, vole, jako, to prostě to je nesmysl, protože to je nějaký makro, ETF a banky, jo, já nevím co. A když ale jdete po tom grafu a podíváte se, a zjistíte, že ten trh prostě včas, velmi často prostě má ty píky v té sezonalitě, celkem jako dodržuje to. Určitě to není pady na pade, je to prostě jako viditelný, po tom grafu jdete, říkám, já se to napříště připravím. A že často prostě ta sezonalita vám jako napomáhá. Ta sezonalita může být jako zjednodušeně. A třeba to, že máte, když máme září, říjen, tak září specificky. V září a hurikány, tam je to dobře pochopitelný. Tak máte září hurikány a ty září hurikány, vždycky když jsou hurikány na Floridě, kolem Texasu, tak prostě vždycky je září. Nejsou v únoru, nejsou v březnu, nejsou v prosinci, nejsou prostě nikdy jindy, je to prostě vždycky září. A protože to je vždy, když ten hurikán přijde, prostě je nějaký jako silný a teď samozřejmě se můžeme si dohledat někde jako Katrýny a nevím, Ivany, nebo jak se to přesměnovalo, jo, kdy přišli, jak přišli, co se stalo. A když se podíváte na ty grafy prostě pomerančový koncentrátu, protože tam je hodně pomerančů na té Floridě, protože tam jsou ropný pole, tak samozřejmě to má ten efekt vlastně na ty pomerančový koncentrát a na ty ropný pole. Takže se celkem dá jako tipnout, že tohle může mít nějakou vliv, nějakou sezonalitu, tudíž ten trh prostě může v té době na tyhle ty trhy prostě může docela letět, že jo. Protože když vám to pomlátí pole a pomlátí vlastně plantáže, tak to může mít vliv vlastně na tu sezonalitu toho tím pádem ty komodity jako letějí, že jo. A tohle je vlastně takovýhle jako zjednodušení ty sezonality. Můžeme najít jako na čemkoliv, jo. Takže akcie to mají, a můžeme zase tomu najít nějaký důvod, proč, jo, jako taková klasika sell in May, go away, že jo, na akcích, to zná úplně snad ten nejmenší dítě, to je tady, který je, tyhle. Jo, že ty akcie opravdu prostě mají se jako prodávat, protože v tom květnu často bývá ta korekce, je tam nějaký výplach, je tam nějaký pohyb dolů, je to 60-70%, prostě tam je ta korekce. Jako. A teď si tomu věřte nebo nevěřte a můžete si říkat, protože vole, je tady nějaký quantitative easing, a protože je Fed, a protože je inflace, a protože tamhle to a válka, vole, a COVID. Vole.
podívejte se na ten graf, ale buď tomu věříte, když se zanulitě, jdete na ten graf a jako řeknete, hele dobrý, to jako a to asi něco do sebe má. No a nebo je to blbost, protože věříte, já nevím čemu, jako máte prostě ten příběh máte nahledaný prostě ve fundamentu, jste nasypaný fundamentem, makrama, nevím, inflací, nevím čím, tyhle, věříte čemu. Ale ta sezona to prostě tam má nějaký vliv. Jo. A takhle na každou komoditu prostě otevřete graf sezonality a budete tam mít řečeno, budete tam mít tu sezonalitu, uvidíte ten graf a uvidíte ten pík, uvidíte ty propady a ty píky, který se plus minus jako ty trhy na to reagují, opakuje se to. Takže můžete očekávat, že jako třeba ropa v lednu, v únoru prostě mívá low. A ty akcie prostě v květnu mají většinou výplach, září většinou výplach, září říjen většinou výplach a pak začíná velký růst těch akcí a ten trvá do května. Říkal jsem to, když si odrolujete na Facebooku někde kolem září, tak jsem prostě to tam říkal začátkem září. Jsem říkal, nekupujte akcie, protože v září je docela reálná šance, že přijde korekce. Že? A tohleta sezonalita těch akcí celkem minulý rok byla celkem ukázková. Když jdete na to ESko, samozřejmě můžeme na JMko, ale to je celkem jedno. To je prostě, jestli dáme S&Pčko nebo mini Dow Jones, tak to jde zhruba na stejno. Když se podíváme na září, jo, tak tohle to je září. Tohle je září, kdy máme dejme tomu nějakých 5. září a tam bývá nějaký sezónní pohyb z toho září října plus minus je nějaká korekce, bývají propady prostě a pak ten listopad bývá longovej, prosinec bývá extra longovej. A pak můžete mít nějaký lednový efekt a whatever, jo. A pak ale co je? Tak často bývají propady kolem března, což teda se vůbec tenhle rok nestalo. Jo. A když půjdete na zpátek po tom grafu a půjdete na ty covidy, jo, tak třeba ten covid, covid konkrétně, tak to bylo právě okolo toho března. Jo. Ten propad byl okolo března. Jo. Jako může to být náhoda samozřejmě, jako OK, whatever prostě, ale dá se tipnout, že kolem toho března ty trhy prostě mívají nějakou jako shortovou korekci, takže prostě tam je nějaký výplach právě tady to, jo, ten únor, březen, tam je výplach, aby by měl jít nahoru do května a v tom květnu měl být do května, takže jdeme do nějakého května a v tom květnu by měla být nějaká korekce, že tady máme march a když půjdeme tady na květen, tak tadyhle by se dala typnout prostě nějaká jako rotace a ten pád subketnu. Ne pohyb nahoru, tohleto, měla by tam být prostě nějaká korekce, měly by tam být pohyb dolů. A pak ty léta bývají většinou nějakých cíplí, jo. Ale je to, jo, a když půjdete po tom grafu, tak většinou ta sezona takováhle je. A to může být třeba nějaký model, jako třeba říkáte, hele, OK, to by třeba jako mohlo být, jo, a v tom prosinci tohle, chápu, jasný květen, OK, chápu. A pak tam můžete nacházet jako různý jako ptákoviny pro těch grafech, který zase může, někdo tomu věří a jako je to super a někdo jako říká, to je blbost, jo. Což jsou nějaký jako paterny a ty paterny můžou vycházet obyčejného Fibonacci, jo, takže máte Fibo. A tohle je weekly graf, a když to je nějak tak jako plus minus schematicky, tak vezmeme tady tu low, low, high, a skorigujeme, tady máme low, high, jo, tady dáme tohleto, takhle, a tady máme weekly A, B, C, D, a v tom Dčku, stejně jako tady 72 na weekly, jsou docela dobrý hranice, kde může být nějaká korekce, zase věřím, nevěřím. Takže tadyhle může být Dčko korekce, tadyhle může být tady 1272 z tohohle korekce. A takhle si můžeme hrát a můžou být vlny, může být Elliottovy vlny, můžeme tam vymýšlet nějaký ptákoviny cyklický, jo, další ekonomický cykly, kde si můžeme říkat OK, to by mělo prostě ještě jít tamhle zhruba, protože něco. Jo. Buď příběh, nebo nějaký tady čáry máry, nebo sezonalita, nebo něco. A na každém tom trhu, prostě, když se díváte, tak si můžeme říkat, no dobrý, nebo je to úplná hovadina,
Jo, ty čáry máry, protože všechno je hnaný fundamentem a Bitcoin je nahoru jenom proto, protože to prostě kupuje, že jsou ETFka, takže si sledujete vlastně jako sledujete a teď vidíte, že ten inflow těch peněz tam je relativně pořád velký, pořád se to kupuje a teď čtete zprávy, že Goldman Sachs to dává do portfolie klientům a JP Morgan klientům a whatever, jo. A máte jako pozitivní zprávu, říkáte, jo, to je jasný, to prostě do nebe a halving, vole, a nebe, vole, a jo, a teď cena je takováhle a bude ale 74 nebo 78, 82, vole, jako hovno, ty vole, to jako nevíte to, nevím to já za 25 let, neví to nikdo, ty vole, jako nebo možná, nevím, to jako, možná nějaká chiméra nějakých vole, jachtařů, kteří něco rozhodujou, vole, ale to je blbost, to, nebo nevím, to já nevím, to nemusíme řešit, jo. A rozhodně to ale neví nikdo, vole, který by z toho viděl na Twitteru, vole, nebo někde vlastně jako tady, vole, prostě, to je jenom jako nějaká predikce, kde to teda někomu teda vyjde a někomu to nevyjde, jo, ale jako spoléhat se na to, že zrovna to tam jako musí dojít, jo, prostě to je takový jako, a to je jedno, že má Nobelovu cenu z ekonomie, vole, nebo prostě, nebo jako mě nějaký super technický analytik, nebo ekonom, a, nebo já nevím co, dělá super Eliota, nebo dělá gena a predikuje podle hvězd, vole, já nevím, jo. Já jsem viděl jako spousta ptákovin, kdy dokážete odhadnout trhy celkem jako dobře. Když se to, jako, když to toho nevidíte, tak jako stejně tomu neuvěříte. A jo, spousta lidí řekne, ty ve, že gen za prvé ani nezná, a když tomu začne něco říkat, tak tím, jak ho neznáš, tak vlastně ještě budou vlastně komentovat, co vlastně ví, vlastně úplný hovno. A budou říkat, no to je úplně, vole, to je prostě úplná blbost, jo. Protože mám příběh, protože Fed, protože nějaký, protože centrální banky a protože nějaká ekonomika, protože fiskální, já nevím, whatever, ale jo, když máme USD Japonec, další USD Japonec, tak USD Japonec zase crazy, crazy, all time high, a zase prostě můžeme najít příběh, že tam je novej, minister financí, jo, a že jeho zájem je zdevalvovat úplně jen, pomoc jenu, pomoc ekonomice. Máme zase jako nějaký příběh, jo. Jako to není jako není potřeba v tom hledat jako důvod, jo. Jestli ta bublina je nebo není. A jestli bude pokračovat. Je spousta lidí jde a kupuje na all time high, jo. A spousta lidí vyjalo spousta peněz, protože kupovali all time high. Jo, takže Nvidia byla na all time high, koupili byste all time high na 400 a jsou 900, jo, all time high. Tesla taky několikrát přeli all time high a vydělali ještě raketu na tom all time high. Jo. Jo, ale nevíte, jestli zrovna tady ta all time high prostě už je ta konečná. A jestli teda ten příběh dolaru vůči Japonci bude pokračovat. Samozřejmě, když to dáme takhle USD Japonec, tak to máme dolar vůči Japonci, když tam dáme klasického Japonce a podíváme se na na japonské jen, tak japonské jen, prostě ulou, vypláchlej, prostě, jo, a to je to, že si můžeme říkat, no jasně, protože prostě oni chtějí devalvovat jen, aby byli devalvovat měnu, sazby mají na mínusu, že jo, jako jediný, respektive teď už to dali z mínusu v podstatě na nulu, tyjo, takže úplně vohovně, že to je zajímavé, že vlastně v tomhle světě a oni byli prostě schopní držet prostě mínusové sazby a nějak to jako ostatní moc jako netankovalo, a že ostatní mají plusové sazby, tyhle ty mají kolem nuly, tyjo, a nikdo nebyl z toho nějaký jako divný, že jo. A teď teda s velkou pompou přišli s tím, že teda dají sazby tyjo, na nulu a tím se samozřejmě podává opět prostě proti ostatním. A pořád jakoby tím vlastně posílají tu měnu úplně do prdele, že jo, s tímhletím. Ale to je pohádka, to nemusíme jako řešit, jo, jestli to dělají, nedělají, proč to dělají, tyhle, to se nemusí řešit, jo. Ale zase je to prostě v extrémech, je to těsně v extrémech, je to v extrémech, prostě stačí jedna jediná svíčka prostě a jsme na all time low, prostě úplně jako totálně crazy. A takhle vlastně tady můžeme prostě vzít ještě hodinu a ukazovat si trhy, který jakoby jedou v extrémech. A celá ta myšlenka v podstatě je, že ten trh jako může jít v trendu dlouho a dlouho a dlouho a dlouho a ještě díl, než si myslíme. Jako.
Jo, a i když jako všechno bude odpovídat tomu, že ten trh už má dávno jako se obrátit a dávno měl vypláchnout tvoje, a dávno by měla prostě přijít nějaká korekce a vy čekáte na tu korekci, tak ta korekce nepřijde, jo. Protože se prostě jede. A říkáte ty vole, tak jako jak dlouho ještě, jak to, jako a teď hledáte ten důvod, jak dlouho ještě, jako co ještě může být, jo. Takže se chytáte se jakoby nějakých berliček, jako proč justifikovat ten důvod, proč by to mělo ještě pokračovat, jo. Jo, proč nějaká akcie, proč nějaký komodity, proč nějaký futures prostě, proč nějaký krypta by měly být v totálních extrémech a hledáte zatím jako nějaký důvod, jako proč, jo. Plyn, totální nesmysl, 1,7, když těžba je za 3, že jo, že jo, dostat ho, pokud to nemáte jako vedlejší produkt k ropě, což samozřejmě většina jako těžařů má, a tak ty, co se specificky orientují přímo na ten plyn, tak jejich cena dostání toho plynu z země a uskladnění, udržení a distribuce je kolem 3, jo. Cena 1,7 a přitom a nula je na 3. Říkáte, jako dlouhodobě nesmysl. To prostě nemůže být, vole. Nemůže být, protože máte obrovský těžaře a nedává to smysl, jo, tady to. A, no a se podíváte, tak ten plyn je jakoby na extrémní low, je to jako nesmysl, je to jako debilita vůči tomu, jaká jakoby měla být reálná cena. Ale můžeme si najít jako příběh, jo? Ať si můžeme říkat, já nevím, vole, si můžeme říkat, tamhle je z Ruska, tohle je něco a je to hajzl, vole, a je to tamhle a proto a tamhle Američani břidlice, vole, a tamhle a keci, vole, jako. Můžete hledat ten příběh, proč by to tak mělo být a proč by ten plyn měl být takhle na proč, jako, a když máte ropy hodně, no tak prostě, když je ropy hodně, no tak, a, tak díky tomu, že vlastně ropa je hodně a berou to v podstatě jako vedlejšák, no tak jí prostě hodně a ty vlastně ničej ty, který se soustředují přímo na ten plyn, najdete k tomu nějaký příběh, jo. Ale když se budete držet v podstatě toho, že vidím nějaký trend, vidím na každém grafu, vidím trend, jo. Tak a vrátím se do něčeho třeba GBP/JPY. A nebo se můžeme samozřejmě pak se podíváme ještě na zpátek na ty krypta, ale mám GBP/JPY třeba jako příklad. Nebo se mu dá to US, klidně se mohli dát to jaká to USD, ale to je jedno, jo. A půjdeme na GBP/JPY. A podíváme se na ten trend, který jako říkám, to je prostě můžeme klidně jít na Solanu, můžeme jít na ESCO, můžeme jít na pšenici, kakao, prostě ten princip bude stejný, jo. A to je to, že vlastně dokud se nezmění nějaká struktura, dokud nepůjdou pod nějakou strukturu, pod nějakou jako silnou volume, tak ten trh se musí brát, že je v longovi, že ten trh je longovej. Prostě a mělo by se to brát jako longová aktivita, jo. A ono samozřejmě to může, může tam hledat nějaký paterny, jo, který vlastně můžou mít nějakou jako začátek té korekce, začátek toho pohybu a chytnete ten nádherný obrat. Jo, takže si podíváte, je full time high a říkáte, tak ok, dobrý, tak kam by vlastně ta silná libra proti tomu slabému Japonci mohla dojet. Jo? Zase, chcete příběh, ekonomika Anglie je stejně na hovno jako japonská, tak jestli ten příběh, jako si myslíte, že teda libra je o dost lepší než jako Japonci, můžete jít zase do toho, jako do šťoura do toho a říkat, dobrý, mají dluhy, mají jako firmy dluhy, lidi dluhy, vláda dluhy a budete porovnávat prostě dluhy Anglie versus dluhy Japonska versus toho, jaká je ekonomika, co vyprodukují tam ty. A můžete z toho říkat, no ale to je jasný, protože Anglie na tom je líp. A teď si odůvodnit, proč je na tom Anglie líp než ty Japonci třeba, protože ty mají sazby 5 a ty mají sazby 1, vole, nebo 0, to je jedno, prostě ale výrazně větší.
A dám tam GBP out, taky si řeknete, a dobře, teď porovnáváte GBP s out. A nebo dáte, dáte Austrálie s Novozélanděnama v podstatě na stejno, nebo Austrálie s Kanadou a říkáte si, dobře, má to být tak, protože ta Austrálie je taková maková, jo, a Kanada je taková maková, a ty to mají, ten expo, a ty to nemají, a ty jsou na ropu, a ty jsou na zlato. A, jo, a teď tyhle mají tohle HDP, a tyhle mají zadlužení, a tyhle mají sazby, a prostě jako hledá ten příběh. A přitom, když se podíváte na ten graf, tak ten graf vám jako napovídá, co se asi děje. Jo. A jenom samozřejmě nějaký třicítky nebo pěti minuty, ty jo, jako dobře, tak během třicítka, pěti minuta, hodina, ta vám tam prostě udělá 50 nahoru, 50 dolů, máte uptrend, downtrend, ty jo, 20krát za den. Takže ta vám toho moc jako nenapoví. Jo. Napovídám daily, napovídám weekly a jako musíte mu dát prostor, jo, abyste mohli říct jako změna trendu. Jo. A ono to je samozřejmě hezký, když držíte, jako my držíme tady někdy od 18. března, myslím, že máme, to, máme ten tu BPI. Takže my, to, my tady držíme v tom LTAčku prostě někde tadyhle od toho 18. Tadyhle od týhletý. Od týhletý. A ono samozřejmě, když to trefíte tadyhle, když to trefíte tadyhle kousek pod open, což jako bylo dobrý, jo, že vlastně chytíte ten pohyb a oni vám udělají tyhle ty dvě, tak to říkáte, tyjo, to jsem geniální, to je prostě super. Jo. No a, ale já nevíte, že jo, tady je likvidita, tady to klidně mohlo skončit, jo, tady to. Takže tady ta svíčka, hotovo, vypálí to pro likviditu, otočí to dolů, dobrý, jak koupili jste tady z toho, jste něco chytli. Oni se obratem otočí, půjdu vám po tohle ten support, prostě dobrý, ok, a prostě a možný, že žádný už pohyb nahoru nebude. Jo. A tam je to, že vlastně vždycky je ta myšlenka, že ten trh vlastně, když vám dělá ty gapy, tak vám naznačuje gapy a velký volumy, že když půjdeme na, ještě jednou toho máme toho tady, jo tady. A to nechceme. Chceme tohle. A tohle vyhodit. OK, tohle to vyhodíme. Šup. Tak. A pokud zaměříte na jednu věc, tak to by vám mělo celkem jako napovědět, kdy je trend, jak je trend a jestli prostě, jestli bude trvat ten trend, jestli bude ta bublina a udělají ten strmý pohyb. Většinou, když půjdete na zpátek po těch grafech a podíváte se na extrémní bubliny, takže když půjdete na Bitcoin, tak všichni víme, jaký roky to byly. A podíváme se na, a podíváme se na, na tohleto, nebo se podíváte na, na ten Nasdaq 99. A podíváte se na bubliny, kdy vlastně ty trhy šly do extrému. Tak většina trhů, které jsou v extrému, nebo ta Nvidia, jo, prostě teďko aktuálně, tak je ta verze prostě je dost podobná, jo, že oni prostě jedou, dělají gapy, jo, gapujou, s jeden gap za druhým, jo, a velmi často, jak jedou, a už jsou full time high, tadyhle třeba, tadyhle je full time high, tadyhle, jo, tady byla nějaká předešlá high. A teď oni jedou a dělají prostě modrý svíce a jedou nahoru. A zase, můžeme nacházet nějaký teorie, kam by asi možná mohli dojet, jo. Takže když se vezmete Toma DeMarca, podíváte se nějaký sequentials, třeba jako jedna z modelů, a zjistíte, že nějaký 9 až 13 svící by to mělo jít nahoru, pak by měla být nějaká korekce. Jo, tak, ale to je, jako jedna paní povídala, jo, prostě třeba to není věc, která vás úplně jako zajímá, nevěříte tomu, nevím. Jo. Nebo si vezmete FIBO, nebo si vezmete, já nevím, něco, prostě nějaký korekce. Jo, tady to bude třetí dotek něčeho, tady z nějaký dlouhodobýho grafu, tyhle zvýkly, tady máte čáru, to tam půjdou. Něco. Jo, ale to oni samozřejmě může to být tak, že jsou bambulárně a nějaký takyhle čáry máry na to staré pes a oni prostě jedou. A je to podporovaný těma zprávama, který vám říkají, ten trh prostě jede nahoru a teď, když to bude teda ten trh, kdy bude pojepí, tak prostě si tak půjdete, podíváte se na Libru, podívejte se na Japonce, vymete příběh, řeknete jasně, sazby tady, jasný, logicky, ty mají 5, ty mají nulu, ok, chápu, tudíž tohleto proměnu dobrý, tohleto proměnu blbý, celá logicky ten trh prostě dělá, co dělá, jo. Ale to je jako, to není to, to můžete jako, protože lidi to hledají, ten příběh, proč,
ale to proč jako není důležitý pro to, kam ten trh půjde, jak půjde. Jo. Stejně to neodhadnete, to jsou keci, že to neodhadnete. Jo. Jako to je jedno, že dělá Česká národní bance nebo v jiný bance, tyjo, nebo že má Nobelovku za ekonomiku. Tyjo. Aby to bylo 50, aby to bylo aspoň 50 na 50, tak to se nenajde takový člověka. Jo. A nebo možná jo, jako jsou lidi, kteří umí predikovat ty trhy, když tomu věříte. Larry Williams prostě je dobrý na tohleto. Larry Williams umí ty trhy odhadnout, jo, jako má ty predikce, dokáže to. Znám lidi, kteří dělají toho gena, taky 50 na 50 trefí, úplně neuvěřitelně. Jo. Jsou různý cyklické analýzy, lidi, kteří to dělají 30-40 let a jsou schopni nějakým stylem predikovat prostě kam, podle nějakých cyklů, systému, podle nějaký sezonality, podle nějaké věcí to odhadnout. Otázka je prostě, jestli to chcete sledovat, koukat se na to. Jo. Různý astrologický nesmysly, jako, ale to je jako otázka, čemu věříte nebo nevěříte. Jo. Ale ta myšlenka té bubliny je prostě pořád stejná. A ten graf jako v tom uptrustu, jako v tom rychlém, v tom pohybu, kdy je vlastně ne, jako vypadá, že už nemůže jít někam jinam, tak když půjdete na zpátek, tak to vypadá často podobně. Jo. A až prostě jede a někdy udělá nějakou, prostě běžně to bývá tak, že najednou se objeví dlouhá svíce. Dlouhá daily, která bude prostě s velkým volumem. A když půjdete po tom Bitcoinu, který je dobře charakteristický pro tyhle ty veliké, pro tyhle ty obraty, pro tyhle ty rychlý, nesmyslný bull markety, nebo dobrý bull markety, dobrý bubliny, kde vám to dělá, ty poslední fáze to dělá 200-300%, takže to odletí typu dneska jste 67, tyva, ona bude 140 do konce dubna. Jo. Takovýhle nesmysl, jako úplně jako neuvěřitelný věc. Jo. Jo, a pak vám v jednom dní vám ten trh prostě udělá 40 tisíc dolarů. Úplně neuvěřitelný číslo, jako, který teď třeba není, ne, se dostane se ta volatilita. Jo, a teď uvidíte svíčku, kterou jste ještě neviděli. Jo. A tak to přesně se děje na konci těch bull marketů. Jo. A když půjdete na ty bull markety 2021, když půjdete na ty 2017, tak prostě to tam přesně vidíte. Jo, že ten se pohybuje 700-800 dolarů, prostě najednou boom, 8 tisíc dolarů, prostě úplně volatilita jako hovado, dostále se dlouhá svíčka. A je to na všem, úplně uprdele, co tam na tom grafu je. Jako. A ta dlouhá svíčka najednou prostě s nějakým velkým nárůstem objemu obchodů. A funguje to od té doby, co jsem poprvé dostal přes držku na akcích, to byla moje první seznámení s burzou. Tyhle. Když jsem koupil, tenkrát to bylo Village Roadshow. Village Roadshow právě proto, že to byla velikánská svíčka. Já jsem si říkal, super, takhle to vypadalo, takhle to vypadalo ten graf. A tady velikánská svíčka s velkým volumem, a já jsem tenkrát měl načtený, že velikánská svíčka s velkým volumem prostě je vždycky longová akce. Já jsem říkal, modrá, velká svíčka, super, paráda, long, vole, koupil jsem vole all time high, vole, jako, úplně jako kokot největší. Vole, jako. A takhle to vypadalo, všechno krásný, všechno skvělý, tyvo, fundament dobrý, všechno paráda. A já jsem to koupil takhle tady, tyvo, jako. A tak chci udělat takhle inside, takhle. Jo, tady nějaká naděje, tady, už tam už nešli, vole, a bum, a šlo to úplně do prdele. A tohleto nemusí být, že to je prostě konečná. Může to být, může a bejvá to tak, že ten trh prostě ještě má dojezd, a ještě prostě pak má a ještě tam zkouší dvakrát, třikrát nějaký korekce. Jo, ještě dělá ty uptrusty. Jo, a pak prostě přijde ta jeba. Jo, z čisté jasná prostě, jo, a pak to rozjedou dolů, jo. Tak to je taková jako předzvěst toho, že ten trh, který sledujete, když vám to udělá tohleto, tak bacha na to, protože to může být jako předzvěst. To nemusí znamenat, odpal to, vysel se na to, konečná, že ještě může být jako velký pohyb. Ale je to taková příprava na to, že by mohl přijít prostě nějaká korekce, že by to mohli skorigovat. A když to vypadá stylem ne, takhle, že máte prostě, že ty modrý úplně odletí do vesmíru, jako byla ta Nvidia, že máte zase 10, 12, 15 dní. Ale máte před tím pohybem nějakou rotaci, jo, máte tadyhle nějakou rotaci a z té rotace vám prostě vyjede tady nějaká jedna, dvě svíce, velikánská dlouhá svíce s velkým volumem tadyhle. Tak vám to naznačuje, že by se mohli vrátit prostě do té rotace někam, na kraji té rotace, na volum té rotace, by se trh mohl někam vrátit. A od toho by prostě mohli pokračovat. A od toho buď teda tohle je konečná, tady to a prostě půjdeme dolů. A nebo tohle je prostě další jenom support, nabrání likvidity, dobrání likvidity, prostě OK a prostě a jedeme na spa a jedeme takhle. Jo. A zase se je do té verze, prostě až bude dlouhý svíčky, velká volum a tak jedna, dva, tři, prostě jup a jeba, tak, jo.
A to nemá společného s žádným ničím, žádným fundamentem, žádný sazby, žádný BlackRocky, vole, ETF, whatever, vole. Prostě, když se budete na ten graf, tak ten graf má takovýhle reakce. A je to jedno, jestli tam máte tohleto, nebo tam dám jak půl graf po grafu a budeme nacházet stejné věci, jo. A když půjdeme, když půjdeme na tohleto, tak ten graf teď, jak to je, když jste long GBPJPI, když jste long GBPJPI, tak vám tohleto, ten graf, jak je, tak vám říká tady to, prostě bavíme se o tom furt, že ty zhluky těch svící je SR zóna. To je hlavní major SR zóna. Každý zhluk svící, tohleto je SR zóna. A tohleto je SR zóna tady to. Tohle je SR zóna tady to. Tohle je SR zóna. Těch 10 svící vedle sebe je SR zóna. A jo, tady ty 4 svíce nahoře, SR zóna. Jo, a ta SR zóna je často jako, někdy to je takový jako jasný a někdy to je jako dobře, jak se budeme hádat, jako co přesně jak to má vypadat. A ta myšlenka je, že vlastně tady nějak rotujou, dokud nevyjede fakt jako silně z toho, z té rotace. A často jsou tam gapy tadyhle, v podstatě vždycky tam je gap, ne často, ale je tam prostě gap, nebo najdeme případ, že není, jo, tady třeba, jo, tady, jo, tadyhle, no je tam, nahoře, je nahoře malinký gapík, jo, tadyhle, tady. A že ve většině případech tam je gap, nějaký gap, a ten gap mají tendenci prostě vracet naspátek a takhle se dojíždí ty trendy, že jo? A zase prostě to bude rotovat, jeba nahoru, a tohle to je support resist a můžu se do tohohle vrátit tadyhle nějakým modelu a zase furt stejně, jo. Nebo prostě bude, hele, OK, fajn, tyjo. Tak tady je ta rezistence, tady pod to půjdem, zavřem potím, rozjedem to a OK, čus, beri, vole. Bublina skončila, uptrend skončil, je velká šance, že tohle je konečná, že je obrat, vole. OK, čau. Velká šance, že ten trh prostě skončil. A můžete tam mít umělou inteligenci a můžete tam mít, vole, sazby jako kráva, a můžete mít cyklickou analýzu a sezonalitu a nevím co, prostě výmysly. A tohle, jak se stane, tak je velká šance, že ten trh to odpálí, jako. A když tam tohleto u toho GBPJPI, to je celkem takový, dobře, tadyhle to nějaký ze štěstím vezmete a tadyhle je dobrý, takže máte, dejme tomu, nevím, 400 pipů, což je samozřejmě raketa. A oni to můžou skorigovat, doufáte, že ne, doufáte, že tam nepůjdou, prostě, no ale můžou, že jo. Takže tady může být verze, že prostě udělají tady to a teď vám tady budou rotovat půl toho volumu, jo, klidně si půjdu pro tu likviditu. A to je ještě pořád jako celkem jako longová akce tady to, jo. Až to jebne pod to, jebne. No, ale víš, když jste tadyhle vzali long a teď on to prostě bude tady, tak to už je to prostě jako kráva, jo. Takže to už jako možná, jo, ale ty vole, jako to už může taky pěkně bolet, jako jo. A tady. Takže tady asi bohužel, tady když to vezmu tadyhle, no tak tadyhle prostě budu muset být nějaký stop loss a říct OK, no tak bohužel, ty vole, to šlo to prostě pod volum T-range, šlo to tady udělali, bohužel to budu se opálit, jo. A celkem jako není úplně od věci, že ten trh si prostě dojde pod low T-range, nabere tu likviditu T-range a od T-range prostě udělá tenhle pohyb nahoru, jo. Že oni prostě celá ta range, když se vrací, tak když to máme takhle, tak celá ta range na každém trhu prostě funguje jako podobným modelem. Když tam dáme zase nějakou jako jinou akci, dáme třeba Metu, tam měla taky výsledky, že jo, vyletěli nahoru jako kráva, taky samozřejmě pozitivní hodně. Tady měli ty výsledky, že jo, tady vylítli jako kráva, tadyhle měli super zisky, že jo, super fundament, jako vylítlo to. A Z logiky věci, protože to jako tohle bylo přestřelené jako prase, tak bych očekával, že prostě přijde tady. Takže v tuto chvíli říkáte, tyhle, to je přestřelený. Jasně, může být nějaká rotace, můžu jít tady na tuhle tu high, můžu tady dát prostě jednu, dvakrát high, prostě, ale prostě je reálná šance, že ten bych budou chtít zavřít tadyhle. A my k tomu samozřejmě můžete říct, no ale tam je fundament a to je meta, ty mají zisky a tohle a nevím co, tyhle a prostě taky umělá inteligence a mají příjmy z reklám a blablabla, jako jo. A je to jenom jako, jenom je to,
je to pravděpodobnost, jo, a dobře, možná to vyjde, možná to nevyjde, jo, vlastně pravděpodobnost, že ten trh by měl něco předvést, je to odpálený nesmysl, ten gap jako se zavírá, je reálná šance, že to budou, tady ta modrá, že to udělají. A ty, to vyhlašování. Ono je fakt, že ta meta jako fundamentálně jako na tom je samozřejmě dobře, jo, takže si můžete říkat jako ten gap, jo, jako měli, ty zisky měli jako kráva, a na druhou stranu prostě oni jako ty jako fundamentálně nejsou na tom až tak debilně, že by to měli nějak moc extra jako korigovat, jo. Ale to je příběh, který jako nikomu nenutím a nemyslím si, že to prostě je úplně jako nutný, ale záleží jako jak to chcete vzít, jo. Určitě jako pokud chcete zavřet, jako chcete být jako chytrolíni, což jako OK, samozřejmě dává smysl, a tak fajn, tak prostě sledovat velikánské akcie, být v obraze o tom, co by ta akcie prostě mohla předvést, jestli a jít po těch fundamentech, pokud je to váš, ten váš model, který mu věříte a chápete to a jdete po těch výkazech, prostě rozumíte tomu, rozumíte číslům, tak máte nějaký odhad, že zrovna tato společnost prostě je dobrá, ale když půjdete ne na Metu, ale půjdete na Teslu a Tesla vám udělá takovýhle gap, tak si řeknete, hele, Meta chápu, protože to je fundamentálně jako super a vedle půjdete na Teslu, říkáte, no ale ty vole, Tesla není tak super, jo. Takže když tam bude nějaký longový gap, ty vole, tak je to pro mě jako spíš přijde do shortu víc na té metě, protože vrhíte fundamentu, protože máte nakonec fundament. Ale to já jako to neříkám, že to musíte dělat, nebo jako není to ani můj model, jako já to neřeším tohleto. Spíš jenom jako spíš to, co vlastně dělá ten trend a sleduju ten trend pořád na každém grafu. A ono se velmi rychle dá jako poznat z toho grafu. Jo, někdy to trvá jako jeden den, když to zavřou rovnou, někdy je rotace a z té rotace, jak dělají ty gapy, tak prostě máte nějaký příběh, jako co by to asi mohlo dělat. Já mám ten příběh technický, vy to můžete mít fundamentálně nebo nějak jinak. Říkám, můžete tam mít prostě ptákoviny, jako různý z technické analýzy. Ale otázka je, jestli sezonalita spadá do technické analýzy, asi jo. Jo, nějaký sequential gen, jo, tady ty ptákoviny jako astrologie, FIBO, to asi možná jako patří nějaký čáry, máry, technická analýza. Jo. A nebo jenom čistá price action, která vám říká prostě, hele, gap, jasný, gap se zavírá, OK, tam ti nějakou šanci, chci, aby zavřeli prostě uvnitř toho gapu, jo, a mělo by to jít. Jo. Samozřejmě neměl by vzniknout nějaký longový gap, to jako jak uvidím, tak hele, tak to je asi, se jí do toho moc nechce, do zavírání toho gapu, rotujou, jako to rotace může být samozřejmě výpadová, to samozřejmě, jo, jasně, protože ten trh absorbuje ten nesmysl, že oni gapnou jako hovado, to je 20% nárůst, jo, takže to je prostě úplně neuvěřitelný nárůst, samozřejmě obrovský zvýšení kapitalizace, strašné miliardy, jo, a teď se to absorbuje, prostě jestli jako je to ano, ne, jo, takže tady může samozřejmě klidně přijít ten pohyb dolů, jo. Ale tak, jak to vlastně dělají, tak podle toho, jak se tady to je na zavření, rotace, a jak rotujou, tak ta rotace dělá SR zónu. Dělá SR zónu. Pokud vyjede z té rotace ten trh nahoru, tak bacha, protože může přijít jako pokračování toho trendu. Pokud půjde dolů, no, tak prostě může přijít korekce. Jo. A všechno jenom může, nikdy napsáno, že přijde. Jo. Takže tadyhle je ta modrá, začnou rotovat. A teď prostě tak po té modré svíce. Červená, modrá, jebka, nějaký pin bar, taky jebka, pak nějaký gapík vůči tomu předchozímu pinbaru a nerezervuje 1, 2, 3 gap, není to úplně jako, není to, protože samozřejmě mezi tímhle tím high tohohle pinbaru a low týhle červený nemáte shortový gap, kdyby byl a ta svíčka by zavřela pod touhletou low, no, tak by to mohlo by být zajímavý, protože by to mohli gapnout dolů a pokud by to tak mělo být, tak by ten trh se neměl vrátit na tenhle ten gap, jako rozjedou ten shortový gap, OK, dobrý, má 1, 2, 3 gap, dobrý, fajn, zavři pod tím, prostě ale rozjet to dolů. A neměli by se vrátit na ten gap, protože pokud se vrátí na ten gap, tak vám to říká, nabíraj likviditu, tohle byl voje, prostě nesmysl, zavíráme na gap na zpátek, OK, čau, long. Jo, a teď, že tadyhle máme nějakou range a oni prostě rangeujou, jo. Až tadyhle ty tři svíčky, 1, 2, 3, udělají gap, jo. Takže teď máme nějakou range tady odsaď. Čekaj, já nechci tohle. Dáme tam ještě jednou ten kreslítko. Kurva, je to kreslítko zase. Tady. Máme kreslítko. A dáme kreslítko.
kreslítko. A teď máme kreslítko a udělám tohle, jo. Tak a teď je tady ta range. Tak a tadyhle je range, jo. SR zóna. A range, jo. Není jako ani tam, nevím. Pořád očekávání je, že teda jeba. Celkem bych očekával to, že půjdou na tuto likviditu, dají svou likviditu prostě jednou, dvakrát a pak. Celkem jako normální akce. Takže u téhle tý bych celkem jako očekával, že teda prostě bude, že to bude pro tu likviditu, protože spousta lidí vidí ten 20% gap a shorty, že jo? Shorty. Na tuhle to high stop loss. To je celkem jako jasná akce po takovýmhle gapu, jo. No tak když to je jasný, no tak jako je docela dobrý si pro to dojít, jo, pro tohle, pro ty stop lossy. Takže tenhle pohyb do tohohle toho stop lossu zase nebyl až tak divný. A nebyl tak divný, že tam byla docela silná korekce tady odsaď, jo. Protože tam je likvidita jako kráva, protože potom tomhle gapu se shortuje, tady je stop loss, tak si pro ten stop loss dojít, jo. A tady, jak tam došli, tak ale udělali ten 1, 2, 3 gap, jo. A ten 1, 2, 3 gap, 1, 2, 3 gap je, jste v trendu up, a v trendu a bez nějakého vymýšlení o nějakým fundamentu. Prostě ten trh je pohybu nahoru, takže máte ten trh je nahoru, máte uptrend, v tom uptrendu vám rotujou a v tom uptrendu vám udělá 1, 2, 3 gap. Že máte longový a v tom longovém uptrendu vám udělají longové 1, 2, 3 gap, kde ten 21, co jste si říkali, že je prostě silná trendová aktivita, která říká, že ten trh je prostě velmi jako velmi ostrý do trendů. Je to jako je to dost trendová aktivita, protože standardní je ten gap tam nenechat. Jako většinou ten trh prostě bude mít tendenci zavřít ten gap. Jo. Doje ten gap, ať tam ten gap není. Jo, ten gap jako není moc normální ten gap, jo. A takže vám udělají tady longový gap v longovém trendu, tak bacha, protože jasný, jako ano, mám tady podá jako myšlenku, že by mohli jebnout dolů. A je tady longový trend. A teď, tady ta high tohohle gapu, jsme bavili minule, jo, tady ta, jo. High tohohle gapu, tady ta, takže mám tady 1, 2, 3 gap, tady se to zvětšíme. A high tohohle toho gapu. Ten trh může dojít jako do tohohle gapu, dát si ten gap do longu a tadyhle od toho gapu jít nahoru. Může odletět, nemusí se vracet, nemusí, ale může tadyhle. A ten trh se vrátí vlastně do tohohle toho, což je nějaká hrana toho gapu. A zavře, tady ta malinká jebka, zavře u high týhle svíce, tady tý. Takže by to byla nějaká úplně super technická akce, to jak teda říká, prostě pojďte jednou dolů tadyhle, jo, nebo že to je jaký super long, to ne. Dobrý by bylo, kdyby ta 1, 2, 3 z technického pohledu, kdyby to bylo tak, že máme tady 1, 2, 3 gap. A navíc tady negativní svíčka, což je o to je to lepší, tady, že to je negativní svíčka. Tak kdyby ten tak dojel sem do této high, nezavřel vůbec pod touhle high, vůbec sem dostal ty svíčky. Nedostal se do téhle tý svíce. A nebo dostal, OK, ale odmítnul. Dostal a odmítnul. Takže zavíračka té svíce by měla být nad high tohohle toho. Když bude zavíračka nad high tohohle toho, tak mi to říká, že vlastně drží ten longový gap. To longový gap do longu. Když bude zavíračka pod high té svíce, tak nic moc, tyvo. Jo, do longu. Když bude zavíračka pod tím. Když bude velká zavíračka pod touhletou high, tak celkem jako je pravděpodobnost, že půjde do volume PLC ty svíce a půjde do toho low, jo. Že to celkem jako budou chtít dělat, je to tak normální aktivita, dělají to, můžou si jít pro likviditu, takže si odrbají tuhletu likviditu týhletý svíce, ale pokud to nezavřou po touhle tím, tak je to longová akce a můžu to ojebávat prostě pár dní, jo, ale zavíračka pod tím říká, OK, fajn, jeden, pojď dolů. A pokud to budou držet, tak je takový jako možná, jo, možná ne, jo. Tady ta malinká jibka zavírá okolo tý high, což je tak jako pade na pade, jo. Tady ta svíce je extrémně longová, tady to, protože udělá longový gap, tady to, odpálí to od toho, longový gap. Další, ta červená, 1, 2, 3 gap.
longová aktivita jako kráva tady to. Že oni udržejí ten longový gap, v tom trendu si dojdou pro support toho longového trendu a ten tímhle tím říkají, ten držíme. A ten short jako smrdí tady, tady odsaď, smrdí ten short, jo. Ta struktura, že není proražena. Já nevím, jestli udělají další červenou dolů a jebnou to a nebudu pokračovat. Ale prostě držím furt tu strukturu, dívám se furt na strukturu a ta struktura je ta range, která je aktuální, samozřejmě v tuto chvíli, jak takhle je, tak ta range je něco takovýhleho, jo. Takže tadyhle ten, je to pořád longová akce, i když dojedou sem, tak je to pořád longová akce a pořád tam bude tohle. A tady to. Jo, a jedete furt ty range, furt, teďka si dělají ty range, rotace, vezmu tu rotaci, prostě já dívám se na tu rotaci. Jak jedou vůči ty rotaci? A to mi napovídá, jestli ten trh prostě je v bull marketu, nebo jestli prostě ten trh skončil. A ono může být, samozřejmě může, nikdo je napsáno, že není, že jo, prostě je to nedokonalý, je to chaos ten trh, teorie chaosu, možná třeba někdo z toho zavře v trhu. A když půjde teda po tohleto, čekaj, já si před to. A čekaj. Dáme to na zpátek. Tak a když půjde na tu strukturu tady, zase, tak zase budu dělat tu range. Zase range. Zase range. Range. A měli by držet, pokud mají pokračovat v longu, tak by měli držet tuhletu rotaci. Tohle. Tady. Můžu se jít pro likviditu té range tadyhle. Můžu se jít pro likviditu range. A tady, ale to je to pořád support, pořád potenciální long. Není tady změněná struktura tady. Tímhletím. Znova vyjedu nahoru, tady poslední range, poslední negativní svíčka, zajdou si ty negativní svíčky a znova tady odsud long. Jo. Že ten trh, i když tady byla bublina jako kráva, tadyhle, byla tady velký gap, 20% navýšení a cena akcie, neuvěřitelná raketa. Tak drží tu range. Jo, drží tu range, drží tu rotaci, tady taky dojdou, spláchnou to do té poslední negativní svíčky, drží tu negativní svíčku, tady drží negativní svíčku, tady drží negativní svíčku, drží negativní svíčku, furt drží tu negativní svíčku, neudělají tu změnu té rotace, neudělají změnu té struktury, takže vlastně jedete pořád v tom longu. Drží ten long, jo, a ta myšlenka je, dokud drží tuhle strukturu, tak platíte bublina. Platí bublina, jede se nahoru, furt se jede v tom longovém trendu. Jo. A ten, tohle je docela dobrý příklad toho, jak se drží trend, jak se drží struktura vlastně na akcích, což když půjde na cokoliv jiného, tak to bude ten samý model. Ale když půjdeme na tu NVIDIA, tam je jedna věc. Nvidia. Tady je daily Nvidia. A ten model je zase, jo. Takže tak, jak to je, ten graf, tak zakreslit strukturu, to znamená všechny ty range, které tam jsou, vzít range a držím tu range. Jo, trh vyjde nahoru a trh vyjde nahoru range. Tady negativní svíce. Ta negativní svíce může být support na pohyb tohoto toho. Odjedou, tady negativní svíce je support. Tady struktura.
Tady ta, když tam dám, počkej, jde tam. A kde mám šipku? To třeba šipku. Šipku. Šipka. Tady. Support. Tohle. Support. Tohle ta range. S touhle červenou svíčkou. Support. Teď Nvidia, když se podíváte na ten graf, tak Nvidia šla pod poslední support, což je tady. Teď ta červená svíčka zavřela pod touhletou range. Tady pod touhletou range, tady zavíračka, a což naznačuje, že by ten trh mohl začít vyplachovat dolů. Jo. Do dalšího supportu sem, do tohohle gapu, do tohohle gapu, prostě a postupně rozjet ten downtrend tadyhle. Jo. Co se tady asi stane? Vybrání této likvidity, vybrání, ještě by se nedivil, že stane tady to, nabrání této likvidity, možná tohle, tyhle ty dvě nabrání. Pak celkem bych očekával, že se budou vrátit naspátek týhletý do tohohle gapu. A od tohohle gapu je možná potenciální short tadyhle. Otázka je, jak budou reagovat na tu range tadyhle. Co dělá ta range? Jo? Vždycky je to ta poslední range, která hraje roli prostě pro udržení longu. Jo? Tak jak to je, ten graf, bez toho na to, jestli to je Nvidia, prostě miláček trhu, prostě umělá inteligence, všechno je super. Tady ta červená svíčka prostě zavírá pod range a to není longová aktivita tady to. Jo, to smrdí tím, že ten trh vypláchne, jo, tady. Pokud to je jenom nabrání likvidity, dobrý vybrání těchto dvou a měli by se vrátit naspátky na tu range, udržet tu range. Tím, jak tady udělá ještě 2-3 dny, tak tady bude rotace. Ta rotace bude support. A ten support prostě bude hrát roli do longu, tadyhle. Jo, takže vyjedeme z tohohle toho nahoru, po vybrání likvidity vyjedeme nahoru, tím pádem tohle to bude support a ten support ten trh udrží do longu, prostě a tohle to byl blbost, jako a bohužel to byla blbost. Ta zavíračka pod tou strukturou, OK, na hovno. A short blbost, prostě, ale to se musí stát to, že ten trh musí jít nahoru, musí rotovat znova na tou range, na tím supportem, půjde ten support a pak poletí nahoru. Tadyhle. Což otázka, co bude dělat, teď tak nevypadá. A když tam dáme jiný graf, myšlenka byla kakao. A kakao, bublina jako kráva, all time high, crazy, nesmysl, zase můžeme dojít nějaký myšlenky, proč to kakao je takhle na něco, zase příběh, jo, možná ne, takhle jak to je, ten trh, takhle, je tam shortový gap, od high, tady, je tam shortový gap, tady, pokud udělá ten trh, že půjde a je tam ta range tady ta. Když vezmu volum POC týhletý, v tohle všeho, v celý je tohle týdne. A budeme pod volum POC týhletý range, kompletně celý je tohohle toho. Budou pod volum POC. Tak to mi říká, že ten trh je pod rezistencí. Pokud tak bude pod volum POC kompletně celý je tohohle toho a zároveň udrží ten gap, jakože ten gap drží tady ten. A udělá tam negativní svíčku, tady. Tady pod tím. Tohle jak to je, vypadá shortově. A
pokud ten trh udělá teďkon tohle, skra, pojď sem, pojď sem, pojď sem, pojď sem. Potřebuji zase kreslítko. Tady negativní svíce, takhle, negativní svíce, tadyhle negativní svíce. Tak je docela velmi reálný, že udělají tohleto. A že půjdou sem. Tady. Do posledního supportu. A v tom tadyhle se pak rozhodne, jestli trvá long, anebo projedou tohleto a pak jdou zcela jistě, jdou sem. A tady zase nějaký support, tady to může posunout nahoru, jo. Ale s tím, že tohleto, když to spadne dolů, tak tohleto bude support, takže tohle je support. Jde na ten support, tam by měli udržet ten support. A nebo udržet, a nevím, jestli měli udržet, ale jak jsou nastřelení nahoru, tak by to mohli udělat. Dojedou semhle, tady je support, rotace, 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 long. A tady odsáď long, naspátek do tohohle toho, to už bude samozřejmě rezistence jako kráva tohle. Dojedou semhle, tady záleží otázka, jestli to bude nějaký gap, nebo to bude nějaká negativní svíčka, nebo co tady udělají. Tadyhle co otázka, co tady převedou. Ale měli by se vrátit odsaď semhle, tady je rezistence a to je otázka. Pokud to přejedou, zavřou nad tím, OK, tak bublina pokračuje, prostě jdou furt, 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 jo. A můžete si říkat, že kakao za 9 000 versus kakao tamhle tyhle za 4 000, 100%, 150% za rok, ale je úplná hovadina, nesmyslová, whatever, jako. Jo, a pojedou do vesmíru, jako. Furt, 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 jo. Jo, takže otázka, co udělají u tohohle gapu. Ten gap teď na tom grafu, tak vypadá, že to udrží. Pokud udělají tu negativní svíčku pod tímhle tím gapem, tak jsem si téměř jistý, že půl na 8 000. Na 8 000 support, tam by měl být nějaký odraz nahoru, rotace okolo téhle tý range. Možná si dají low, těch 7 200 plus minus. Vybrání likvidity a od toho bychom měli pokračovat uphill. A otázka. Zavřou pod tím, short, záleží na tom, co převedou. Jo? Když se podíváme na... Jo, tam je ta finta v tom, že vlastně teď, jak jsou ty range, jak jsou ty gapy, tak vám napovídá, říká vám, kde je trend, jo. Takže když půjdeme tady, dáme tam Solanu, jo, třeba. Solana. A tenhle ten trh takhle vypadá. A se můžeme říkat, že ještě nebyli u té all time high, že bychom ještě měli udělat tadyhle nějaký pohyb nahoru, tadyhle blablá, prostě jo, tady ještě prostě tam nebyli, jo, bylo, což bylo myslím 250 nebo kolik, jo, to je jedno, nejdůležitý, ještě by mohli nahoru tadyhle, jo. A teď jak co dělají, co ten trh takhle dělá, tak mají tadyhle rotaci a ta rotace, support, mohli by držet tohleto jako do supportu. Co je dobrý tadyhle? Nebo co bych se jako se, myslím, stálo se na to podívat? Tak je ta celá této rotace a plus tenhle gap a tahle svíčka. Přesně glow tohohle toho, jo. Tady. Tohle to je nabraná likvidita struktury, tady to. Tohle to je nabraná likvidita struktury, tady to. Spod dolů. Nahoře je netestovaný gap. A myslím si, že ten trh prostě půjde sem do tohohle na zpátek. Jo. Je tady likvidita týhletý high, tadle, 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 gap a půjdou se na zpátek pro tohleto, to znamená nějaký 190, 195 plus minus, jo. Tady do toho. A takže tenhle ten model. Tak. Někam sem do tohohle budu, jo. Čili dojdou semhle,
tady silný rezist a nedivil by se výplachu tadyhle. Z této hladiny výplach dolů. Ale ten výplach, tady to je risky business, ten výplach, jo. Může být celkem, jako bych se nedivil tomu, že to přijde tady odsaď. Takže dojet sem do tohohle bodu, tady by měli zastavit. Měli by zastavit, týhletý hladiny by zastavit, protože tady je rotace, tady je další rotace, support jako kráva, bude tady hodně volumů, měli by to zastavit v tomhletom, a při tom pohybu dolů. A pokud zavřou pod touhletou čárou, tadyhle pod tímhletím, tak zavírají pod rotací, zavírají pod volumem a jako stopro jdou sem na tohleto, na tuto hladinu. Někdy kolem 150. 150 velmi silný, 150 velmi silný support, od tohohle by se měli podívat nahoru, měli být naspátek do tohohle, zase do té rotace. Tady je bude rotace jako kráva, je to prostě měsíční rotace, velmi silný rezist, velikánská volum a ta volum prostě tomu trhu pak bude bránit v pohybu nahoru. A co se může stát? Co se může stát, že jdou sem a na ten čorce vyserou, zavřou nad tímhletím gapem, ok, fajn, nabrá likvidita, zavřou nad tímhletím, přijím na tohleto čáru, zavřou, jak peníze zavřou, s velkou pravděpodobností půjdou pro tu likviditu a poletí prostě do té all time high, což je tak 260 nebo kolik. Jo. Nevím, co udělá, jak udělá, ale ten graf, jak to vypadá, takhle aktuálně drží strukturu, není to projetí shortové struktury, určitě ne. A tohleto, ten trh není shortový. Tohleto není shortový tady to. Podle struktury není shortový. Bude, když půjde po tohleto, což se klidně může stát, ale teď to takhle nevypadá. A samozřejmě můžeme nějaký makr, můžeme říct jako tak vypadá ESCO a jak vypadá dolar index, akcie a dolar index, takže když se podíváme, jaký akcie, můžeme dát místo ESCO a IMCO, což je v bledním o tím to samý, dáme IMCO. A což se samozřejmě 30 největších akcí v Americe, není to úplně stejný jako ESCO, ale je to samozřejmě dost podobný. Hodně sledovaný index na světě. A tady je tady ta range, tady ta rotace. A trh zavřel pod tou range. Zase ten samý model. Pokud by tohleto tady je celá ta range. Celá tady ta range je rezistence jako kráva. V té range je to hlavně volume a tohleto. Tohle teďkon je rezistence. Rezistence. Vzhledem k tomu, že nabrali likviditu, tady nabrali likviditu, došli si vlastně pro tady pro M2, došli si pro tuhletu range na supportu, tak držíte na ten support. Tohle to je jedna z největších červených svící prostě na tom grafu, což bývá longová aktivita. Ale teďkon, tak jak zavřeli, tak zavírají naspátek v této hladině toho rezistence. Nechali tam uhaj gap, tadyhle, pro který by se mohli vrátit. Jo. Teď to je takový, protože zavřeli pod tím letím, ta červená zavřela pod touhletou range, tadyhle. A, tak ta range je možná změna struktury, tadyhle. Takže je možný, že se rozjede prostě tady pohyb dolů. Zase do nějaký range, takže zase tadyhle prostě range jako kráva, tadyhle prostě nějaký support, kde narazí. Tadyhle rotace, tady narazí do tohohle gapu a tady bude nějaký support zase. Jo. Vyberou tyhle ty likvidity, tohleto vyberou a půjdou sem do tohohle bodu. Jo. I s nějakým přihlédnutím do k cykličnosti, k stížnosti, k sentimentu, k sezonalitě. Si nemyslím, že by tohle měla být prostě nějaká signifikantní high. Protože si nemyslím, že je úplně jedno, jako, a protože to samozřejmě se na to můžu jako vysrat. Jo. Ale je fakt, že teď, co udělali, tak zavřeli pod tohoto range, což je jedna range, tady ještě druhá range, teda by the way, sorry, tady ještě druhá range, takže ten trh je vlastně pod touhle strukturou a nechají tam ještě gap. Jo. Tak jak jsou, nedivil bych se, že se budou chtít vrátit od toho gapu, jo. Ale aby to bylo pěkně longový, tak bych chtěl, aby šli vlastně na tohleto, tady bude volum těchto třídenní rotace. Kdyby se dostal na tohleto, to znamená nějaký 39480 plus minus, jo, tady. 39480. Pokud bude svíčka v pondělí, v úterý, teda zavřena 39480, docela reálná šance, že se budou prostě podívat pro ten gap, jo, tadyhle. A pokud to uděláš, zase tohle bude support, tohle je resistance, tohle je support a to bude bránit tomu trhu v pádu, jo.
Rozhodně takhle, jak to je, tak to není nějaký super longový, jo, tohleto. Jo, vzhledem té zavíračce po touhle range, po touhleto range, není to žádný super long tady to. Kromě toho, že ta svíčka tady ta je daily, že to může být likvidita, nabrali třetí likviditu, tak OK, ale ta zavíračka pod těma strukturama nenaznačuje žádný super long, jo. Že tady, když se stane to, že dojedou do této zóny, půjdou po tohleto znova, tak rozjedou pohyb dolů. Se jako právě pustí. A ten gap tam nechají, vysedou se na něj prostě a odjedou a nechají ho tam. Ale nenechávají ty gapy. Jo, a že tohle ta bublina v tomhle tom teď jako nevypadá jak na pokračování, jo, tady to. A zlato jak je, tak tam ta struktura je neporušená zcela úplně. Ups, GC. GC. A tak jak jsou, ten graf takovýhle. All time high, bublina jako kráva, jsou hodně nahoře. Může se pomoct volumem, takže dáte si volume. Je tam dlouhá svíce na high, což by mohlo být konečná, ale dobrý zčeknout volume. Tady volume. A podle volumu to nevypadá na konečnou, tohleto. To není nějaká úplně extra volume, jo, tady to. Že to nenaznačuje, že by ten trh prostě tohle měl dost, jo, tadyhle. Tady. Že tady pokud přijde korekce, tak ta korekce by prostě měla přijít někam semhle. A do téhle tý range. Tady někam kolem 2200, 2280 až 2250 tady do tohohle toho a tam se bude rozhodovat, jestli bublina trvá a může prostě být nahoru, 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 furt nahoru, all time high, půjdu na 2,8, 2,9, prostě whatever, prostě furt 3000, jako není odhad, jako není, prostě můžeme tam vymýšlet ptákoviny, jako kam by mohli, proč by mohli, a zase tam můžeme namlátit prostě různý, jako technický čáry, máry, jako a asi tam bude nějaká zastávka vždycky, když tam prostě dám nějaký signifikantní hladiny z techniky. Dá tam Meliota, Gena, nevím co, ptákoviny, prostě tak tam nějaká zastávka může být. A může to být ta high. Ale pokud je to v trendu nahoru, a je tohle crazy, jako, tohle je crazy, ty gapy jsou nesmysl, jako, že by to měli jako jednu dolů, a to už bylo tady. Jako. A zarotovali, udělali tady longový gap, na který se tady obratem vysrali a long. Jako. Jo. A tohle samozřejmě návrat, tohle je nesmysl, tohle to, ale to je tady ten gap, jak byl Hamas, tadyhle to, jo, jak to ono to v tomhle kontextu vypadá líp takhle, jo. Že tady ten gap, jak byl Izrael-Palestína, tadyhle, tak ten taky vypadá, že mohli zavřít, jo, tohle. A mě to na salámu. Takže to úplně stejně tady. Tady mají gapy a je to all time high. Je to all time high, takže jako ten návrat tam je pravděpodobný. Ta dlouhá svíčka, takováhle crazy longová svíce, jako napovídá, že přijde jeba dolů. Jo. Ale je to pořád v trendu a ten trend, maximálně ten trend skoriguje. Nabere se nová longová likvidita a budou pročat nahoru. To prostě, tohle to není konec trendu, tohle. Takže ta bublina prostě může pokračovat. Jo. S tím, že může kdykoliv může přijít tenhle pohyb dolů, takže kdykoliv může přijít tohle. Kdykoliv. Může prostě přijít taková jeba, ale bude tady stávka v tomhle tom. To je první support. Tohle bude druhý support. A otázky si udělej. Tadyhle. Jo, je to první support. To je to do supportu. Otázka, jak naberu likviditu, co tady udělají, prostě měli beat up. Protože to je longový trend. Jo. Pokud by zavřou, OK, fajn, jsou velmi rychle tady, dodělají ten gap a zase otázka je, co budou dělat tady v tomhle tom. Jo, rotace, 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 ale měly být up. Ale s tím, že jak půjdou up, tak tohle bude rezistence teď. To už bude rezist tohle. A projedou, OK, tak pojď takhle. Jo, a mělo by to být tímhletím modelem, že máte, jako všechny trhy máte v bublině a můžete prostě, a může ten trh prostě tady, co máte 2, 3, tak prostě udělat jup, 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 a prostě jsou 2, 9, jo.
a jedou prostě v bublinu, jo. Ale prostě musíte jako furt koukat na to, kde jsou ty range, kde je ta volume, kde je ten support, kam by mohli dojít a hold, doufat, že ta korekce toho trendu je jenom korekce, jo. Jo. Jít a koupit jako zlato na 2,3, 2,3 je, jako kupujete na all time high, no prostě, tak jako můžete mít šanci, že to prostě půjde do nebe, ale můžete taky každou chvíli skorigovat, jo. A prostě koupíte all time high, takže je to risky business, jako kupovat, no. Je, jako, může, jako nevím, nikdo neví, jako, to jsou jenom pohádky, jako že někdo ví, jo. Že můžete a oni prostě půjdou za chvíli 2,6, 2,9, jako neuvěřitelná věc, tamhle prostě v Japonsku prostě jebnou bondy, tamhle bude zemětřesení někde, tyhle, a máte boom, tyhle, máte prostě 300 bodů svíci, tyhle, a jste na 2,6 ani nevíte jak, tyhle. Jo, může být Hamas, může být co chce, může být nějaká debilita na Tajvanu, tyhle, a to zlato bude 3,5 tisíce, ani nebudete vidět jak, tyhle, jako. Ale, jako, to nevíte. To nikdo to neví, tyhle. No a zakončíme Bitcoinem dneska. A ten Bitcoin, jako je to pořád stejný model, jo. Máte BTC, USD. A samozřejmě, jak to je profláchlý, tak o tom všichni mluví a všichni jako mají prostě svoji nějakou pravdu, jako, že kam by to mohlo jít a co by mohli dělat a co by jako udělali, neudělali. A, takže když půjdeme semhle, okay. Sakra, jasánek, vole. Se vždycky tam myš tam ztratí, ty jo. Okay. Dobrý. A tady máme dole rotaci trošku jiný verzi než ta Solana. Takže tady rotace, tady ta rotace, udrželi longový gap, jo, a teď tohleto, rezistence, tady sorry, support, tohle rezistence, tady je docela dobrá likvidita, nebylo by úplně od věci, aby ten Bitcoin si prostě došel pro tu likviditu, tak aby si dali ještě minimálně, pokud jakoby mají myšlenku jít dolů, tak aby si prostě dali ještě tady někde 71,400, až tady ta volume POC týhletý, takže možná i tuhletu high, protože už samozřejmě spousta lidí může věřit, že přijde short do tohohle bodu, že jo, protože to všichni vidí do té 52. Tak tady je spousta shortů a tam bude spousta likvidace, takže jde tam jebnout tam longovou svíci, by nebylo úplně od věci, jo, dát si tohleto až nahoru tady, dát tam nějakou longovku, jo, ještě možná jednu, dvě, během nějakých 14 dnů, jo, a pak jebnou dolů. Ale jak zase tam, pokud se to stane, tak už bude to, že vlastně pokud budete nahoře, tak tady máte rotaci jako kráva, která bude tvořit support pro ten trh. Tady bude rotace, která je support, a tady bude rotace, která je support. A všechny ty rotace, když ten trh vyjede nad to, tak prostě jako bude support. Takže nebude sice jako likvidita dobrý, dolů jsou pro likviditu, a u té likvidity se dá čekat nějaká korekce dolů, ale ta korekce bude s velkou pravděpodobností do tohohle supportu. A v tom supportu se budou jebat, jo. Než teda přijde, teda pokud bude nějaký short, než to teda profištěj, může tam být nějaký food, že na ten support se vyserou, že na dlouhá červená svíčka je po supportu, jo. Jako může být, jo. A teď to je tak, že prostě ten trh tadyhle je rezistence, tady má rezistenci okolo 60, tady jak je. Tohle to je ta high teďko na aktuální volume POC, tý range, to je rezistence jako kráva, drží M2. Tady jsou dvě vedle sebe, vylou vedle sebe, což je likvidita docela pěkná, tak proč si prostě pro to nedojet? Nedojet si pro tyhle ty dvě. Tady je pěkná likvidita, tady, tohle je pěkný. Jebnou dolů, ale to je ta dvojka. Ta dvojka je docela dobrý support. Tady je nedodělaný a close týdne, to nedodělali. Jo, tam je ještě pořád gap na futures, jo. Futures gap tady je. Takže dojet a vybrat ten gap, vybrat tyhle ty futures, dojet si do toho gapu, přesně do ty červené svíčky, protože tam je gap na futures, a tam to dá, tím vyberu likviditu, tím udělají tohleto a pak se asi můžu pojít nahoru, zarotovat, pak asi jednu dolů, jo. Ale tohleto není nějaký jako trh v bublině, tohleto. Jo, a tak nějak to je, z té daily to rozhodně nevypadá jako nějaký trh, jako který je úplně crazy ujetý do bubliny, jo. Crazy ujetá bublina prostě je to, že prostě
tohle se vyserou, půjdou na těch, jak jsem říkal, na tyhle to, půjdou na tenhle ten support, na tenhle ten support, ale zjedou prostě 6, 7, 8 a 9, prostě strašně moc modrý svící, kde během chvíle prostě budou na kile, prostě neuvěřitelný pohyby. Jo. A ty budou, ty velký pohyby, a když tam bude velikánská volum, jedou, až prostě najednou se objeví svíčka jako kráva, dlouhá, modrá, největší na tom grafu, která bude $50,000, ale neuvěřitelný číslo, tak tam ještě bude nějaký dojezd prostě a pak to jedne rolu. Jako. Jo, ale teď jak to je, tak to nevypadá. Teď prostě mají tady tu rezistenci a říkám, u té rezistence asi zabudujou, možná dát likviditu a bude korekce rolu. Pro tuhle tu dvojku, tady to naberou, pak půjde se nahoru. Pokud jebnou dolů, jdou si pro tu likviditu a jdou do té 52, kde by měl být docela silný zásek nahoru, long, naspátek. Jo. Možná ten jako, a teď tam můžeme najít hledat tu pohádku o tom halvingu a hledat pohádku prostě o ETFkách a to samý Ethereum, že bude ETF, jako že bude to samý, že dublu další ETFK, Ripple, že vyhraje nějaký soud a zase a prostě můžete si hledat pohádku na těch, jo, a tamhle Pepe a Dog, Doge a nevím co, Shiba, whatever, prostě miliarda. Spousta shitcoinů z umělé inteligence, který jako zase mají nějakou myšlenku, že jo, a který můžou udělat prostě nesmysl, airdropy, že jo, furt, tak to už se bavíme čím jiným, no. Takže tu bublinu jako, berte to prostě střízlivě, jo, berte to tak, že prostě máte na tom každém grafu, na tom daily, když si prostě podíváte, kde je poslední range, tak tam ten trh skoriguje, jo, jako tam ten trh skoriguje, tam je pořád long, jo, a jestli ta poslední negativní svíčka je od aktuální ceny, prostě 6 tisíc, nebo já nevím, záleží, kde jste, jako, jestli to nedáme tisíce, dejme procenta, jo, ale jestli ta poslední negativní svíčka, která na tom grafu je, jo, je 20% od té ceny, tak ten 20% je reálný pullback toho aktuálního trendu, takže oni jebnou ty 20% dolů, dojdou do té poslední range, což bude furt support, a od toho supportu prostě to může pokračovat jako vesele nahoru, jo. Tohle vám říká prostě bublina, jo. A prostě je to bublina furt, jo. A známka toho, že to končí, je dlouhá, obrovská, s volumem, 1,2,3 gap. Když se podíváte zpětně na grafy, tak tam prostě uvidíte úplně jedno, jestli to je Nvidia, nebo to je prostě Bitcoin, nebo Ripple, nebo zlato, nebo whatever. 99% trendů skončí tímhletím stylem, technická formace na daily skončí tímhletím stylem. A když se začne objevovat, tak vám to říká, OK, hele, bacha, protože je velká šance, že ta bublina, která může ještě pokračovat, prostě najednou, ale čau, končí, vole, jako. A tam to byste měli odpálit, nebo nějak zlikvidovat trošku pozice. A jako nikdy nemusí být, není napsáno, že prostě oni do té spodní dojdou, tam to otočí, jo. Takže můžete samozřejmě jako ředit do tohohle toho a riskujete, že ten support prostě se na ně vyserou, projedou to a pak prostě máte jako černýho Petra a držíte prostě debilní pozici. Furt to berte tak, že ten trh jako nemějte nějaký jako, že se tady a chcete si ten trh Bitcoin prostě vzít do hrobu, že jo. Jako nebo chcete, prostě to není vaše manželka, že jo, no přítelkyně, že jo, serte na to, prostě z toho prachy, že jo. Jo, takže prostě není to o tom, že bych jako já vlastně pokud jsem idiot, vole, já prostě tady se tady onanuju tyhle s Bitcoinem, vole, no tak dobrý, no takový jako spousta lidí jako takový jsou, jo. Jo, ale jako to je prostě, to není jako, to není trading, tyhle, to není, to je takový jako nesmysl, ty vole, jako. A prostě berte to jako prachy, jako, berte to prachy, prostě dobrý Bitcoin, vydělá mi to lové, ty vole, beru, ropa, vydělá mi to lové, ok, chápu, beru, jako. Jo, a zbytek prostě neřeším, jo. A nebo to prostě řešte, a že prostě jako, taky jsem řešil NFTčka, taky jsem říkal, ty vole, to je krásná komunita, super skvělý, super bomba, a nebo máte 10 000 dolarů, máte na zpátek, vole, 500, a nějaká komunita je v prdeli a tohle, jo. Že pokud to budete tímhletím stylem, vole, tak jako okej, okay, no, tak to ale nejste prostě tradeři, investoři, a to jste prostě gambleři, vole, že jo. To si můžem samozřejmě, ten fundament to nedáme, Dané, jo, to teďko nedám, jo, ale já jsem to říkal už jako na akcí, když jsme dělali fundament, jak jsem o tom mluvil, jako xkrát, jo, když měl Roman ten stream po těch akcích, teďka jsem o těch fundamentech mluvil, jo, že co to je, je to 5 parametrů, jako, ale to když tak můžeme dát ani příště, ale jako já jsem to říkal, feltáčko to je, když tak. A ještě jsem chtěl jednu věc tadyhle k tomuhle tomu.
Počkej. Jsem chtěl ukázat. Tadyhle. Tohle jsou swingové pozice, které máme v LTAčku. Tohle je blbě ten vynos, tom eurodolaru, jo. Tam je 124, to není 125, to jsem řekl blbě, jo, tohleto. Ostatní jsou dobře. Jo. A když se podíváte, to jsou swingové pohyby. Swingové pohyby od nějakého datumu, jo. Jo, takže ty indexy držíme od nějakého konce ledna. Jo, a od konce ledna, když se podíváte, to jsou prostě pohyby jako hovado. Jo. Takže jako tisíce a tisíce tyků na tomhle tom. Bitcoin držíme od 6. února. Ale jasně, na tom Nasdaqu už bylo 5 000, jo, je to 3,2. Takže tam prostě nějaká korekce. A je tam korekce a prostě může to skončit jako z 5 000, prostě skončíme, já nevím, 2,7, jo. Záleží prostě, jak bude struktura, skončí struktura. Zavřou pod strukturou, OK, čau, seru na to. Jo, prostě, ale pokud chcete ten trend, tak ten trend vlastně tahá to po ty struktury, jo. Takže pokud tam chcete mít takovýhle nějaký jako prostě 400 pipů a 500 pipů a 1000 pipů a 20 pipů, jo, 20 tisíc dolarů na Bitcoinu, ty vole, tak prostě musíte jako jet v tom trendu podle té struktury, jo. Protože samozřejmě v tom, jo, když se podíváte na ten graf na toho Bitcoinu půjde od 6. února, tak tam samozřejmě prostě máte výstřik jako a korekce. Výstřik a výstřik, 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 výstřik a korekce, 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 skorigujem 10%, jo. A zase skorigujem prostě 10%, jo. A aby se stalo to, že ten Bitcoin třeba prostě je, nebo nějaký jiný trh prostě podržíte, až to bude mít, já nevím, prostě jo. To může za chvilku skončit, mám 17, jako jo, já nevím, jako. Prostě a jedete podle trendu a to vám říká tu bublinu, jo. A vlastně to je to, že si vlastně sedíte na rukou a doufáte, že prostě ten trend bude pokračovat, jo. A není nikde napsáno, jako, jo, jestli prostě to bude 82, oni dojdou ty 82 plus minus, je nějaká vlna, kde by to mohli otočit. A nebo ne, tyva, nebo tady spadnou, tyva, já to ukončím, a nebo je tam 23, nebo kolik tam je, tyva, bude tam 17, jo. No ale pořád je to 17 dolarů, že jo, jako pořád je to raketa, že jo. A aby se vůbec dostali těm 17 tisícům, jo, tak prostě musí držet ty trendy, jo. A když půjdete od toho 6. února třeba konkrétně jako na ten Bitcoin, tak prostě v tom, jako v tom, jo, tím, jako můžete jako si říct, jako tady, jako dobrý, no tak OK. A teď si říkáte, a tady, ty vole, a tadyhle prostě už by mohla přijít korekce, jo, tady. A teď vám rotujou. Jo, a teď, když vezmu tuhle tu high a tuhle tu korekci, tak tam prostě bude třeba 10%, jo. A teď zase jednu nahoru a zase, a tohle je korekce jako hovar, jo. Takže vidíte, prostě tady odsaď děláte 73, 73, tady máte 61, tak to máte, já vím, 13 tisíc, jo. Takže máte 13 tisíc dolarů korekci, jako. No ale pokud jako chcete udržet a doufat, jako, protože nikdy není napsáno kolik, jo. Že třeba ten Bitcoin, prostě, který se vzal teď 6. února, tak může být prostě za 2 měsíce, může být 180 tisíc a prostě bude tam trend jako hovado, prostě úplně neuvěřitelný trend, jo. A nebo tady boom 17 tisíc, čau, jako. Jo a to samý jako jakýkoliv jiný trh, jako. A samozřejmě můžete klidně to nemuselo vidět, jako měl jsem 3x, 4x, prostě mi to dá podržce, že jo, než se ten trend chytí, jako. To není jako nikde napsaný, že tohle zrovna, jako teď je to super, ale prostě měl jsem období v prosinci, který byl na hovno, jako jo. To jako není jako, že jo, že to musí být pořád dobrý. Prostě, když jsou trendy super, když jsou rotace, tak prostě přetržku, jo. Jo. A jo, třeba tady to, jo, další, OZ Nový Zéland ještě, jo. Ještě já jsem říkal, že to ukončím Bitcoinem, ale tohle taky, tohle držíme v podstatě úplně od low. Out na ZD. Tak máte out na ZD. A to out na ZD jsem kupoval tady, jo. Tady. Tady jsem to kupoval, tady na tom pinbaru. Tady byl long, jo, tady. Jo, a teď nevíte. A teď, když prostě potom půjdu, jo, tak vám najdu vám x věcí, x důvodů, a proč by to mělo otočit tady, tady, tady likvidita, tady struktura, jo, prostě nevíte. Jediný co, že držíte trend, jo. Držíte trend a doufáte a doufáte a doufáte a doufáte, prostě držíte trend. Než se změníte struktura,
A ta struktura tomhle tomu trhu třeba na tomhle konkrétně prostě bude tady, jo. Takže někde jste tady, dejme tomu 1,0880. Jo. Jo, takže to je nějaká korekce, kam ten trh úplně v pohodě může skorigovat, to tady, jebne dolů. Jo, a stejně jako je tady likvidita jako kráva, tadyhle, tak byla tady likvidita jako kráva, jo. Nevíte, jenom držíte ten trend, jo. A tak je to bublině, když se podíváte, to je teď jako hovado, jako na tohle, prostě. Jo, a doufáte, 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 a jenom posouváte, trailing stop posouváte, posouváte, posouváte. Jo, a může přijít prostě jedna červená svíčka, něco se stane, ty a prostě ten trend máte prostě ze 400 pipů, prostě skorigováno, velmi rychle, prostě na polovinu. No a tohle je vlastně model, který byste měli jako nějakým stylem držet. I když tam budete mít takový sračky, jako jsou prostě nějaký tamhle parabolic SAR a takovýhle hovna, tyva, nebo nějaký chandelier exit, tak je to pořád lepší než jako vůbec nic. Jako. Ale někomu to sedí, někomu ty tečky pod tím grafem prostě jako napomáhají. No, těch trading stopů je jako milion. Jak to můžete jako to, ale v tom trendu nikdo neví. Ta finta je v tom, že já jako nevím, kde to bude zítra, pozítří. Tak je otázka jenom, jestli doufáte v tu bublinu. Jako. A čím jako bublina s tím může být a jede, jede, jede. A nemusíte hledat důvod té pohádky a justifikovat si, jako, že už bublina musí skončit. Jo. Že už to je konec. Jako. Protože ekonomika je v prdeli už několik let. Jo. Neřešte to. Neřešte. Jako, to byste nemohli dělat nic. Jo. To byste krypto v podstatě nemohli vůbec obchodovat. Jo. Že 70% krypt je vlastně úplný hovno, jako úplně nic, nic není, prázdná schránka nula. Když se vydělá prachy, tak na tom můžete vysrat, že jo? Ale to je otázka, že jo, jak to berete. No. Hej, dobrý, no, tak Cardano, jako ale to bude, hele, to bude to samý, jako jo, všechno, i to ESko a tohle, ESko jsem říkal, a tu Aďu, jako, tu Aďa taky, je to pořád stejný model, jo. Jo, podívat se a zase vidím nějakou strukturu, kde je nějaká struktura a dívat se struktury. Takže tady je struktura, tadyhle je struktura, tadyhle je struktura. Jo, a teď on drží, tady to drží tuto strukturu, drží tu likviditu, tady je dvojka a mají tady třetí dotek. Ten trh je technicky nahoru, někam tady 0,64. Takhle jak to je, technicky to je 0,64 ten trh semhle. A tam je rezistence. Tam je rezistence a tady asi bude pát na zpátek tomu bodu, jo. K tady těm 0,57. Jo, tady pokud samozřejmě projdu tohleto a tuhletu range, tak jdou sem. No. Tak jdou sem, prostě půjdete 0,75 na zpátek, jo. A když se na to díváte tímhletím stylem, tak vlastně, tak jak vyjeli nahoru to Cardano, tak ty mají tu strukturu někde právě okolo tohoto bodu, tady tu, a tu držej, jo. Nabrali tam likviditu, drží tu strukturu, je fakt, že už tady měli na tom jednou měli, už tam jednou měli docela zásek, po druhý měli zásek, tady mají po třetí dotek, třikrát nabraná likvidita, ale furt se drží tohohle toho hovno košile, jo. Vzali si teď ten support, myslím, že mají dva supporty, tohle ten trh prostě podle mě je nabrání, dobrání tohle ty likvidity, dobrání tohohle toho, dojetí toho gapu, vrátí se sem, tadyhle dorotujou, tadyhle a tady je rezistence, kdyby teda měli dolů asi, jo, ale. A pokud to zavřou, tak říkám, tak jdu nahoru, jo. Pokud samozřejmě se rozjedou a půjdou po tohle to, no, tak jsou jasný, tak jdou sem, semhle. Můžete si, jako když to chcete jako víc do investičná, tak si dát prostě výkly a hledat ty rotace v tom výklinu a dívat se na výkly. Ty výkly vám prostě prozradí, jakoby tady okolo 0,5, tady 0,5, můžu dojet 0,5, zvykli to celkem vypadá, dojet na 0,5 a když zavřu pod tím 0,5, tak tohle to asi nezastaví a půl na zpátek až sem no, a jednou sem až 0,27 zase no. A tady longy, no. Tady jste DCA longy, tady, DCA longy, no, má to na napálit takovou, jo, tady, vykli, tady longy, tady longy, okay, Cardano. Ty teď jsem ten Bitcoin říkal, ty jo. Říkal jsem, že se jde pro ty struktury. Jde se pro ty struktury, říkal jsem, kde je support, kde je resist. Jo. Podle toho se prostě pojede. Zavřu pod supportem, zavřu pod tím, jak jsem říkal, jdou na 52. Zavřu na 67, ta rezistence jako nahoře, OK, jdou nahoru, vyletí nahoru, prostě a pokračují nahoru.
Ne, ty Litecoin, hele chlapi, ty to je to samý, to je to, za to, když dáte Litecoin na těch krypty 50 tisíc, ty jako to tady budeme do rána, ty jako ne. Je to to samý, furt to samý, tímhle tím modelem se vlastně podíváte na všechno samý. Dobrý, hele, to je vše, ještě nějaký dotaz, dobrý, není, ještě jednou se omlouvám za tu hodinu, ty jako nasadalo mi to, ty daleko víc než vás, ty jako prostě, takže. Ještě bude tyhle něco s tím počítačem, ty počítač drahý jako kráva, ty vole, prostě furt to sere. Nevadí. Díky, mě se hezky a see you next week. Čau.